Takže já bych začal naši třetí přednášku a ta bude takovým tím úvodem nebo prostě takovým tím trošku fenomenologickým popisem té kvantové fyziky a jejich dopadů a těch vlastností, které budeme využívat při tom svém dalším povídání, a dotkneme se i toho, jak vypadá z toho takového kvantového pohledu a kvantového popisu atom, takového jednoduchého. Takže po nějaké té úvodní části se podíváme na to, jaké jsou ty částicové vlastnosti světla a zároveň vlnové vlastnosti částic. Čili podíváme se na ten jeden ze základních dopadů té kvantové fyziky, která ukazuje, že každý objekt v tom mikrosvětě má své vlnové a částicové charakteristiky a podle charakteru toho experimentu, podle charakteru toho procesu se tyhle ty dvě vlastnosti, ty dva aspekty té duality toho kvantového světa projevují. Takže první bude zaměřena na toto a vlastně z toho uvidíme i to, a vlastně tohle je takový první krok k tomu, že si ukážeme, že řada těch fyzikálních veličin v tom mikrosvětě může mít, dosahovat, může mít jenom diskrétní určité přesně dané hodnoty těch veličin. My si to ukážeme jako první na atomu a ukážeme si, že on může mít jenom přesně definované energie, diskrétní hodnoty energií i momentu hybnosti v tom atomu pro ty elektrony. A ukážem si, já už jsem to naznačoval, že už v tom modelu atomu narazíme na to, že tam musí být jenom přesně definované diskrétní hodnoty momentu hybnosti těch elektronů, v daném případě orbitálního momentu, a ukážeme, že vlastně ten elektron má i vnitřní moment, a ukážeme si experiment, který ukázal, že existuje ten vnitřní moment a zároveň potvrdil to, že ty hodnoty toho orbitálního momentu a celkového momentu hybnosti, takže jsou diskrétní. Takže podíváme se na tyhle ty záležitosti toho kvantového světa. Takže já už jsem tady naznačoval, že a povídali jsme si o tom v té úvodní přednášce, že ty objekty, které jsou v mikrosvětě, a ten mikroskopický svět lze poznat a popsat jedině tehdy, když využijeme těch správných nástrojů, a jedním z nejdůležitějších nástrojů je v tomto případě ta kvantová fyzika. A už jsme si naznačovali, že ty objekty v tom mikrosvětě mají tu duální povahu a můžeme je popsat jednak jako vlnění a jednak jako částice, čili elektromagnetické vlnění, které do té doby bylo známo čistě jako jeho vlnová povaha, tak se ukázalo, že má i povahu kvant, částic, a zavedla se ta částice toho elektromagnetického záření foton. A zároveň se ukázalo, že částice, a první to bylo u elektronu, tak mají i povahu vln, a v některých typech experimentů se projevují jejich vlnové vlastnosti a byla zavedena de Broglieho vlnová délka a de Broglieho vlny, které jsou spojeny právě s těmi částicemi. Zároveň se ukázalo, že takovou jednou z nejdůležitějších kvantových vlastností je to, že řada veličin, jako je ta energie, hybnost, moment hybnosti, projekce momentu hybnosti, tak má diskrétní hodnoty. A velice důležitým aspektem je i princip superpozice, kterým funguje právě při popisu té vlny a té vlnové funkce, a funguje právě i při těch jevech, které způsobuje ta vlnová povaha, kde dochází k té interferenci. Ale zase k tomu se za chviličku dostaneme podrobněji.
Takže ta první oblast, ve které fyzikové narazili na to, že se neobejdeme bez takového toho kvantového popisu a že v podstatě některé ty veličiny musíme popsat pomocí nějakých kvant, které zároveň jsou spojeny s nějakou novou základní fyzikální konstantou, která popisuje ten fyzikální svět a tu fyziku, kterou uplatňujeme na popis toho našeho světa, tak na ní narazili na rozhraní toho předminulého a minulého století, čili kolem toho roku 1900, kdy v té fyzice byla taková trošku představa a euforie, že už vlastně po té, co Maxwellovi podařilo propojit ten popis toho světa magnetických sil a magnetické interakce a elektrických sil a elektrické interakce a v podstatě všechno se zdálo být velice dobře popsáno a jediné, co tak nějak bylo velkým problémem a popsat se nedařilo, tak bylo vyzařování absolutně černého tělesa. V tomhle tom případě, když se podíváme tady na to spektrum toho vyzařování toho pro různé teploty a v závislosti na tom, jaká je vlnová délka toho záření, tak se dařilo popsat ty oblasti, které jsou pro velmi nízké vlnové délky a v tomhle případě to dokázal popsat takzvaný Wienův zákon. My se za chvilku k tomu přesněji dostaneme, jaké má dopady a z čeho vyplývá. A zároveň se dařilo ještě poměrně slušně dopsat zase oblasti, které byly pro velmi vysoké vlnové délky. Takže zase v takovém tom limitním případě těch velkých vlnových délek, tak zase se dalo použít popis Rayleigh Jeansův a v tomhle případě se dařilo popisovat i to záření absolutně černého tělesa v těchhle těch oblastech. Ale tu oblast takových těch středních vlnových délek, ne takový ty limitní, buď k velice nízkým, nebo k velice vysokým vlnovým délkám, tak se popisovat nedařilo, až Planck přišel s tím, že je možné tuto oblast jako popsat pomocí představy, že se vyzařuje to záření a ty fotony z přesně daných energiích, kvantech energií, které jsou svázané právě s tou frekvencí a vlnovou délkou, na které je to elektromagnetické vlnění emitováno. Takže přišel s tím takzvaným Planckovým vyzařovacím zákonem, který předpokládá, že existují kvanta světla, které dnes nazýváme fotony, a jejichž energie je dána součinem Planckovy konstanty a frekvence toho příslušného záření. Tím pádem byla zavedena ta úplně nová základní fyzikální konstanta, Planckova konstanta, která, když ji vyjádříme v těch joule sekundách, tak dostaneme tuhle tu hodnotu, pokud se to teda popíše v těch elektronvoltech, tak dostaneme tady tuto hodnotu. A myslím si, že jako co je nejrozumnější si trošku pamatovat a průběžně, když budeme řešit ty naše cvičení, tak si to pamatovat budeme, tak je součin té redukované Planckovy konstanty. Redukovaná Planckova konstanta je Planckova konstanta podělená 2π. A ta redukovaná Planckova konstanta, její součin s rychlostí světla, tak dává hodnotu zhruba 197, ono je to 197,3 megaelektronvolty krát femtometry.
Jo, když si uvědomíte, tak rychlost světla je v metrech za sekundu nebo v délkových jednotkách za sekundu, takže když se podíváte, tak to odpovídá tomu, když vynásobíte tady tu Planckovu konstantu tou rychlostí světla. A můžeme to buď mít v těch megaelektronvoltech krát femtometry, anebo když se podíváte, tak tady, když přejdete od elektronvoltu k megaelektronvoltům, tak to je těch 6 řádů. Naopak, když přejdete k femtometrům, od femtometrů k nanometrům, tak je to taky těch 6 řádů, takže pokud můžeme stejnou číselnou hodnotu dostaneme, i když použijeme jednotku elektronvolty krát nanometry. A ono občas se nám bude hodit podle toho, v jaké oblasti budeme pracovat, takže nejčastěji, když budeme pracovat v té atomové oblasti, tak tam to jsou většinou energie okolo těch elektronvoltů, případně kiloelektronvoltů, a rozměry atomu jsou zhruba nanometry, takže budeme používat tady tuhle tu jednotku, a když budeme pracovat v té oblasti jaderné, kde jsou ty energie daleko vyšší a v řádu řekněme těch 100 kiloelektronvoltů až megaelektronvolty, a rozměr jádra je zhruba v řádu těch femtometrů. Připomínám to naše úvodní povídání, kde jsme si říkali, jaké jsou ty oblasti energií pro tu atomovou fyziku, pro tu jadernou fyziku, a jaké jsou i ty rozměrové oblasti, v jakých rozměrech se to pohybuje. Takže to vyzařování toho absolutně černého tělesa, tak Planck popsal takzvaným Planckovým zákonem, kde vystupuje kromě té Planckovy konstanty také konstanta Boltzmannova a teplota, a tohle je ten Planckův zákon vyjádřený pro vlnovou délku. Ono pochopitelně může být vyjádřený pro frekvenci, za chvilku si ukážeme, jak to vypadá. Ano, a teď se podíváme, jestli opravdu to odpovídá těm limitám, které popisuje ten Wienův zákon, případně ten Rayleighův zákon. Takže když se podíváme na ten Wienův zákon, tak já jsem říkal, že ten platí a ten popis je správný v případě, jestliže ta vlnová délka je velice nízká, čili když ta vlnová délka jde k nule. Když se podíváme, jak to vypadá. Když ta vlnová délka půjde tady k velice nízkým hodnotám, tak tyhle ty hodnoty, protože tady je to nepřímo úměrné těm vlnovým délkám, tak budou velice velké. No a to pochopitelně potom tu jedničku oproti tomu můžeme zanedbat, takže tady máme 1/E na tady tuhle tu hodnotu. Když tady dáme mínus, tak tam nemusíme dát to 1/. No a dostaneme ten vztah, který tady máme, a to je přesně ten Wienův zákon, který byl už znám v dřívější době. Naopak, jestliže se podíváme pro ty velké vlnové délky, tady je popsáno, jak vypadá ten Rayleighův zákon třeba pro tu teplotu 5000 kelvinů, a řekněme ten průběh k těm velmi vysokým hodnotám té vlnové délky, tak v tomhle tom případě už je to trošku složitější, protože my musíme použít Taylorův rozvoj, čili v tomhle tom případě využíváme Taylorův rozvoj, a tuhle tu exponentu můžeme rozvinout do řady, a pochopitelně, když máme teda to velmi velké lambda, čili velice malý tady tohle to číslo H, teda ten výraz HC/lambda, tak stačí ty první dva členy toho rozvoje, a když se podíváme, když ho dosadíme sem, čili tohle to jsme nahradili tady tímhle s tím rozvojem, tady je plus jednička, tady je minus jednička, tak nám zůstane tady toto, je to 1/ tady toto, takže to je lambda krát k beta lomeno hc. To lambda jedno můžeme podělit tady tím, nebo vykrátit s jedním lambda v tom lambda na pátou, čili máme tady lambda na čtvrtou, a tady jsme měli hc na druhou, takže tím pádem to a poděleno hc, takže nám zbude tady jenom to jedno c. Tady z toho nám vyběhne to k, ta Boltzmannova konstanta a teplota. Takže dostaneme tenhle ten výraz, který odpovídá tomu, co
odpředpovídal ten Railjeansův zákon a Railjeansův popis té dlouhovlnné oblasti spektra absolutně černého tělesa. Já jsem říkal, že můžeme ten Planckův zákon vyjádřit i v závislosti na frekvenci. Čistě přejdeme od toho lambda k té frekvenci. Máme vztah mezi frekvencí a vlnovou délkou. Musíme tam využít, protože my tady používáme, musíme použít i převést tu derivaci, protože máme teda tu závislost. Takže když tohleto využijeme, tak dostaneme to vyjádření toho Planckova zákona v téhle té formě. No a když se podíváme, jak to vypadá graficky, tak zase se můžeme podívat, jak to vypadá pro ty naše limitní případy. Čili jestliže my jsme měli ten extrém velmi velkých vlnových délek, tak máme velice nízké frekvence toho záření, takže tady se dostáváme ten Railjeansův, ta Railjeansova limita je tady v téhle oblasti, když to vyjadřujeme teda obojí v té logaritmické škále, tak vlastně tady ten vztah je popsán v podstatě přímkou. Naopak, když vezmeme tu krátkovlnou oblast, čili se dostáváme k velkým frekvencím, vysokým frekvencím, připomínám, jak vypadá vztah mezi frekvencí a vlnovou délkou, tak dostaneme ten takzvaný Wienův zákon a v tomhle tom případě vidíme, že to popisuje tu oblast s velmi vysokou frekvencí. No a ten přechod z té limity pro nízké frekvence, pro vysoké vlnové délky k té limitě pro vysoké frekvence a nízké vlnové délky, tak pro ten popis je potřeba ten Planckův zákon, který se neobejde bez té představy o kvantové povaze toho záření a emisi toho záření v kvantech, které mají energii, která je daná součinem Planckovy konstanty a frekvence toho příslušného záření. Takže tady máme tu frekvenci a tu závislost potom té energie na vlnové dolce, tak je dána tady tímhle s tím vztahem. Ono se ukázalo, že ta vlnová délka, teda to světlo nebo to elektromagnetické záření se nejen emituje v kvantech, ale že se zároveň i pohlcuje v kvantech. A tohle to ukázal fotoefekt, kdy bylo potřeba vysvětlit, proč dochází k tomu, že pro vlnovou délku, která je větší než jistá prahová hodnota, která překračuje prahovou hodnotu pro daný fotoefekt v nějakém příslušném materiálu, tak v tomto případě pro tu délku větší než prahová hodnota, tak ten fotoefekt fotoefekt, když ta vlnová délka je příliš dlouhá, tak nenastane bez ohledu na to, jako velkou budete mít intenzitu. Připomínám, ta energie je přímo úměrná frekvenci, čili jestliže frekvence není dostatečně vysoká, čili vlnová délka naopak není dostatečně malá, tak nemůže k tomu fotoefektu dojít a můžeme to vysvětlit právě tím, tou kvantovou povahou toho světla a tím, že nese přesně definovanou energii a ta energie musí stačit k tomu, aby vyrazila ten elektron z toho atomu nebo z toho materiálu. Pro vlnovou naopak, když ta vlnová délka bude dostatečně malá, čili frekvence bude dostatečně vysoká a energie toho fotonu bude dostatečně velká, bude větší než ta prahová, tak ten fotoefekt nastává vždycky i pro minimální intenzity. Pochopitelně pak ten počet těch elektronů závisí na té počet těch elektronů produkovaných tím fotoefektem závisí na té intenzitě.
Ale to, jestli ten fotoefekt bude nebo nebude, tak je dáno čistě tím, jestli je dostatečně vysoká frekvence a dostatečně malá vlnová délka. Je to dáno tím, že ten elektron, který je třeba z toho atomu vyrazit, tak je vázaný určitou energii, čili je potřeba určité vazebné energie, určité práce, abychom vyrazili ten elektron z toho daného atomu, čili ta energie toho fotonu musí být dostatečně velká, aby dodala dostatek energie. Či v tomhle tom případě jako se ukázalo, že i ta absorpce probíhá v těch kvantech a že i v tomhle případě to elektromagnetické záření je kvantované. My za chvilku budeme mluvit i o atomech a zároveň jako se ukazuje, že tady v tomhle případě v těch atomech ty elektrony sedí na těch příslušných diskrétních hodnotách energií a vidíme to v tom fotoefektu, ale druhou možností, jak to můžeme vidět, je i to, že když vyrazíme pomocí toho fotoefektu ty elektrony z toho daného místa v atomovém obalu, tak tam zůstane prázdné místo. To prázdné místo se zaplní nějakým elektronem buď z vyšší hladiny, anebo nějakým elektronem zachyceným z toho okolí a přitom se vyzáří energie, která se uvolnila při tom vázání toho elektronu, čili úměrná, která odpovídá té hodnotě té vazebné energie toho elektronu. No a ty vyzářené fotony se taky ukázalo, že mají přesné diskrétní hodnoty, čili ukazuje to, že jednak to záření je emitováno zase v těch přesně definovaných energetických hodnotách, čili v těch fotonech a zároveň, že i ty hladiny v tom atomu, jak za chvilku si podrobněji budeme o tom povídat, tak jsou, mají diskrétní hodnotu energie. Takže to bylo, máme nyní emise elektromagnetického záření je v kvantech, ve stejných kvantech je absorpce toho elektromagnetického záření. No a ukázalo se, že i to, že to světlo nebo to elektromagnetické záření, protože teď budeme mluvit spíše o tom vysokoenergetickém elektromagnetickém záření, což je třeba záření gamma, tak i se šíří v těch kvantech. Tohle z toho se dá ukázat na takzvaném Comptonově rozptylu, který zároveň velice jasně ukazuje, že to elektromagnetické záření má tu částicovou povahu, protože v tomhle případě dochází k rozptylu toho elektromagnetického záření na elektronech. A ukazuje se, že ten rozptyl probíhá přesně takovou formou, jako kdyby ten foton byl částicí, která má tu energii, která je daná frekvenci toho příslušného záření. Takže ten Comptonův rozptyl můžeme přesně popsat a jeho závislost té energie toho rozptýleného fotonu na úhlu, do kterého se rozptýlí, je přesně definovaná tím, nebo přesně daná tím, když využijeme zákon zachování energie a zákon zachování hybnosti, jako kdyby ten foton byl částice, která nese tuhle tu příslušnou energii a odpovídající hybnost. To, jak vypadá ten Comptonův rozptyl a jak dostaneme z toho zákona zachování energie a hybnosti to úhlové rozdělení a závislost té energie, toho rozptýleného fotonu na úhlu, do kterého se rozptyluje, tak to budeme řešit ve cvičení a ukážeme se to i
přednášce, která se bude právě zabývat tou interakcí gamma záření s hmotou. Takže v těch třech jevech, v tom té emisi absolutně černého tělesa, fotoefektu, což je jev, který vysvětlil Einstein a dostal za to Nobelovu cenu, a Comptonově rozptylu, tak se ukázalo, že to elektromagnetické záření se emituje, absorbuje i šíří v podobě kvantované a můžeme ji popsat v řadě procesů jako částice, soubor částic, které se začaly označovat jako fotony. Já už jsem se zmínil, zmínil, že také částice můžeme popisovat anebo musíme v té kvantové fyzice popisovat jako vlny, čili i oni mají své vlastnosti a své procesy, ve kterých vystupují jako vlny. Jako první se to podařilo prokázat při rozptylu elektronu na mříži a bylo právě při tom rozptylu elektronu na mříži se dali pozorovat interferenční jevy, které lze pozorovat jedině v případě, že máme vlnění. Ten vlnově částicový dualismus a to, že by i částice měly mít své vlnové charakteristiky, tak navrhl de Broglie, jak jsme si říkali v tom historickém přehledu, a právě jako potvrzení té jeho předpovědi a toho, že ty vlnové charakteristiky jsou dány tou příslušnou hybností, a tedy energií té dané částice, tak bylo potvrzeno právě při těch experimentech, které využívaly rozptyl elektronu na mříži. Pro ten rozptyl jako vlny na mříži platí takzvaný Braggův zákon a budeme předpokládat, že máme krystal, na kterém se rozptylují ty vlny. Proč je důležité, aby ten rozptyl byl v tom krystalu? Při tom rozptylu totiž se musí zachovávat fáze toho vlnění, čili nesmí se měnit vlnová délka toho vlnění. No a když bude rozptyl na nějaké částici, která není pevně ukotvená, tak pochopitelně jako dojde k tomu, že se část energie na ní přenese, no a v tomhle případě by se energie toho vlnění změnila. Takže v tomhle případě k těm interferenčním jevům může dojít jenom právě na těch krystalech. No a jestliže tady máme ty krystalové roviny, tak vidíme, že když ten rozptyl bude na jedné té krystalové rovině, tak když vezmeme tu druhou, tak tohle je kolmice vůči směru toho šíření. Takže když se podíváme, tak tady ta druhá vlna, nebo tady v této oblasti, musí ta vlna překonat vzdálenost, která je dvojnásobkem tady té strany tohohle z toho trojúhelníku. Když se podíváte, tak tady musí být pravý úhel. Jo? Takže když se podíváme, tady máme teda to teta, které odpovídá tomu, pod jakým úhlem ta vlna dopadá na ten krystal, tak vidíme, že poměr mezi je to tady máme jednu odvěstnu ku přeponě, tu protilehlou odvěstnu ku přeponě, čili je to sinus, takže sinus theta krát, a tohle z toho je ta vzdálenost, čili to je ta mřížková konstanta toho příslušného krystalu, takže tuhle tu vzdálenost můžeme popsat jako d krát sinus theta. Je to dvojnásobek, protože jsou to dvě vzdálenosti a tohle to nám popisuje ten rozdíl mezi drahou, kterou ty jednotlivé části té vlny proběhnou. No a k takovému tomu zesílení, k té interferenci, dojde v tom případě, jestliže ta vzdálenost je nějakým celočíselným násobkem té vlnové délky, čili že se to dostane do té správné fáze.
No a přesně tohle to říká ten Bragův zákon, který říká, že 2D krát sinus theta je dáno jako násobek té příslušné vlnové délky záření. No takže v podstatě potom při rozptylu těch elektronů na nějaké mříži, tak by mělo být jako pozorováno ty čáry čistě v přesně definovaných úhlech, které jsou definované tou podmínkou na ta interferenční maxima. Když se podíváme, tak ta vlnová délka může být vyjádřena pomocí Planckovy konstanty a hybnosti a v tomhle tom případě ty elektrony mají teda rychlost, která už není zanedbatelná oproti rychlosti světla, takže je potřeba tady zavést, nebo pro ty elektrony je potřeba využít relativistického vztahu. Pokud by to byly teda nerelativistické částice, tak si vystačíme tady s tímhle, s tím MV. Čili ta interference, ta probíhá i v případě, že máme extrémně malou intenzitu a že vlastně tou mříží prolítá jenom jedna částice. Čili není to nějaké hromadné chování těch částic, ale je to opravdu, že každý ten objekt v tom mikrosvětě má tu vlnovou povahu. Později byla ta interference pozorována i pro daleko těžší částice, neutrony, atomy helia, tam pochopitelně ta vlnová délka je daleko menší a hůř pozorovatelná. Dneska už jsou pozorovány ty vlnové charakteristiky i poměrně velice těžkých objektů. Příkladem může být třeba molekula fullerénu C60. Jo, čili opravdu hodně těžké objekty a můžeme pozorovat ty kvantové, ty vlnové charakteristiky i u takhle těžkých objektů. Takže tohle to byly ty částicové charakteristiky vlnění, elektromagnetického vlnění a vlnové charakteristiky částic. A teď se podíváme na to, že řada těch veličin v tom mikrosvětě musí mít diskrétní hodnoty a platí to i o energii těch elektronů, které jsou v atomu vodíku. My se teď podíváme na atom vodíku, ale pochopitelně to může být jako kterýkoliv atom. V daném případě by to byly, když bychom popisovali a budeme tu popisovat i další atomy, tak by to byly atomy, které označujeme jako vodíku podobné atomy, které mají, jsou ionizované tak, že mají jenom jeden elektron. Podíváme se tedy na to, jakým způsobem popisuje ten atom takzvaný Bohrův model atomu. Rutherford totiž ve svém experimentu, ke kterému se ještě dneska dostaneme a budeme si ho podrobně popisovat, ukázal, že v tom atomu existuje velice malé těžké jádro, ve kterém dneska víme, že jsou protony a neutrony, a oblak elektronů. Problém jako toho planetárního modelu, ve kterém se předpokládalo, že máme těžké jádro, těžké nabité jádro, které vytváří elektrické pole a okolo toho obíhají ty elektrony, tak bylo nutné vysvětlit, proč elektrony na té orbitě okolo jádra nevyzařují elektromagnetické záření a nespadnou na něj. Protože když se začalo počítat, jak by to vypadalo, tak se ví, že když teda ty nabité částice se pohybují se zrychlením, a to se pohybují ty elektrony na ty elektrony, které se pohybují v tom atomu, tak působí síla, přitažlivá elektrická síla, která prostě způsobuje, že se pohybují se zrychlením, ve zrychlení, a v tomhle případě by měly vyzařovat elektromagnetické záření, a když se spočítalo to vyzařování, tak se zjistilo, že by velice rychle dopadly na to jádro toho atomu a prostě ten atom by přestal existovat.
Bohr učinil jisté předpoklady, které měly tuhletu věc vysvětlit a které později se ukázalo, může vysvětlit právě ta kvantová fyzika a kvantový pohled. Řekl, že elektrony obíhají kolem atomu po té kruhové dráze a řekl, že existují jenom jisté specifické dráhy, po kterých může ten elektron obíhat a nemusí vyzařovat a nevyzařuje, čili určité speciální dráhy. Ty dráhy můžeme si je představit jako, že to jsou takové, kde ta de Broglieho vlnová délka toho elektronu je celočíselným násobkem obvodu té kruhové dráhy, čili aby ta vlna končila ve stejné fázi, jako začala. On původně, ten jeho původní předpoklad, byl ten, že on se nedíval na tu de Broglieho vlnovou délku, ale on řekl, že ten orbitální moment hybnosti musí být celočíselným násobkem té redukované Planckovy konstanty. Čili on dal tu podmínku na ten orbitální moment hybnosti. My si za chvilku k tomu něco řekneme, když začneme povídat o tom konkrétních, o těch konkrétních výpočtech, které jsou spojeny s tím Bohrovým modelem. No a zároveň ten Bohrův model říká, že elektron může vyzařovat nebo pohlcovat fotony pouze s takovou energií, která je rozdílem mezi těmito stabilními drahami. Jo, čili to je to, co jsem říkal, že bylo pozorováno třeba tím, jaké rentgenovské fotony mohou být vyzařovány v případě, že se budou zaplňovat ty prázdná místa, která se uvolnila fotoefektem nějakými elektrony z těch vyšších slupek anebo případně z toho kontinua. Takže když si vezmeme ty tři podmínky, tak dostaneme zase ten planetární model, ale velice specifický, který umožňuje jenom některé hodnoty, přesně definované hodnoty energií a vzdálenosti těch drah od toho středového jádra. Když se podíváme, jak to vypadá, tak ano, vlnová délka toho elektronu je dána Planckovou konstantou a hybností. Hybnost můžeme vyjádřit jako součin hmotnosti a rychlosti. Na začátek říkám, že my budeme předpokládat, že máme teda nerelativistický případ, což pro ten vodík je velice dobře splněno. Pro velmi těžký jádra to už splněno není, ale pak je třeba použít relativistické vztahy, ale nakonec, když byste je použili a když se použijí, tak se ukáže, že vlastně ten výsledek je velice podobný. Ale k tomu třeba se dostaneme později, nebo při cvičení si ukážeme tyhle ty věci. Tak, takže my jsme řekli, že ta podmínka na tu dráhu bude taková, aby ta de Broglieho vlnová délka toho příslušného elektronu, její celočíselný násobek byl stejný jako délka té příslušné dráhy. Takže tady máme teda tu dráhu a tady máme teda ten násobek té de Broglieho vlnové délky a z toho můžeme po dosazení za to lambda dostat vztah mezi tou vzdáleností a tím poloměrem té dráhy a tou příslušnou hybností nebo rychlostí toho daného elektronu. Když se na ten vztah podíváte, tak pochopitelně tu hybnost můžete dát sem. A protože ta rychlost je vždy kolmá toho elektronu, je vždy kolmá při tom pohybu po té dráze okolo jádra, tak je vždy kolmá k tomu poloměru, tak ten moment hybnosti dostanete jako součin toho poloměru a té příslušné hybnosti toho elektronu. No a vidíte, že to je přesně ta podmínka, o kterém ta původní podmínka toho Bohra, kterou na ty stabilní dráhy měl. Teď se podívejme na to, jak to vypadá, tak v tomhle případě ten elektron drží na té orbitě
Lorentzova, ta elektrická síla, a ta lze vyjádřit jako pomocí náboje elektronu a náboje toho jádra, takže my tady máme, nemusí to být jenom ten vodík, v případě vodíku by to Z bylo tady 1, no a máme ten klasický vztah 1/4π ε0 ZE na druhou lomeno R na druhou. No a tohleto je ta dostředivá síla, takže tu můžeme vyjádřit jako mv na druhou lomeno r. Z toho můžeme vyjádřit tedy to mv na druhou, no a můžeme zároveň dosadit za ten poloměr, protože ten máme vyjádřený tady, takže čistě dosadíme sem. No a teď už můžeme z toho lehce vyjádřit to, tu rychlost. Rychlost, protože podělíme tady tímhle s tím m, tady tohle to nám zmizí, tady nám podělíme ještě jedno v, tady nám v zmizí, takže dostaneme rychlost, která je dána, tohle to nám tady zmizelo, takže máme rychlost, je dána tady tímhle tím vztahem. No a můžeme vyjádřit kinetickou energii taky, když známe rychlost, tak můžeme vyjádřit i kinetickou energii. No a v tomhletom případě, jak jsem říkal, nerelativistický, takže mv na druhou lomeno dvěma, no a zase m krát, a tady tohle je na druhou, čili 1/4π ε0 na druhou, a tady máme ze na druhou n h přeškrtnuté to celé na druhou. Jo? Čili máme vyjádřenou rychlost a kinetickou energii. Využijeme, jako je velice rozumné, využívat nějaké příjemné konstanty, které, se kterými se dobře pracuje. A v tomhle případě je dobré využít takzvanou nebo konstantu hyperjemné struktury, se někdy říká, a nebo je to ta konstanta elektromagnetické interakce. A v tomhle případě to alfa je 1/137. Je to s určitou přesností, ale s tou přesností, s jakou to potřebujeme, je to 1/137. Takže můžeme použít tady tu konstantu alfa, která je teda 1/4π ε0, e na druhou lomeno h přeškrtnutý c. Čili můžeme vyjádřit to 1/4π ε0 jako lambda krát h přeškrtnutý c. No a když to tady dosadíme, tak dostaneme, že vlastně máme tady to alfa na druhou a h přeškrtnutý c na druhou. To h přeškrtnutý na druhou máme tady. Tady jsme si to vynásobili c na druhou a tady taky c na druhou, takže tady nám vyběhne c na druhou. Takže tady máme klidovou energii toho elektronu, tady dostaneme teda kvadrát té konstanty jemné struktury, té alfa, no a tady nám zůstane z toho jenom to číslo, které nám říká ten celočíselný násobek té buď de Broglieho vlnové délky, anebo toho momentu, aby to byl ten moment hybnosti, jako byl celočíselným násobkem té Planckovy konstanty. Takže dostaneme vztah pro tu kinetickou energii, ve kterém nám vystupují čistě ty příjemné konstanty, které známe, čili klidová energie elektronu a ta konstanta alfa. To Z je tu v případě vodíku je jednička. Můžeme tedy to vyjádření pomocí té konstanty alfa udělat i pro ty rychlosti, takže v tomhle případě, když přejdeme zase, tady jsme přešli teda k tomu H přeškrtnutý C, čili tady nám vyběhne to Cčko, no a dostaneme vlastně tu rychlost vyjádřenou v rychlostech světla, takže jestliže vyjádříme rychlost v těch přirozených jednotkách, o kterých jsme mluvili na začátku, v těch velikostech rychlosti světla, tak dostaneme, že to je tedy Z/137, to je ta alfa, konstanta alfa 1/137,
krát 1 lomeno n, kde je to, tohle to jsou celočíselné hodnoty. Jo? Čili ty jednotlivé rychlosti na těch jednotlivých hladinách dostaneme takto. Pro vodík pochopitelně tady bude jednička. Podobně to můžeme udělat i pro ten poloměr. Jestliže si vezmeme ten poloměr pro vodík, tak tady Z dáme jedničku a zároveň dáme tu první hladinu, čili dáme jedničku i za to N, tak dostaneme ten poloměr té nejbližší dráhy ve vodíku a tenhle tahleta hodnota, tahleta veličina se označuje potom jako Bohrův poloměr a dost často se využívá, protože ona se využije i pro při počítání pravděpodobnosti některých procesů, které právě souvisí s tím vodíkem anebo s některými jevy, ve kterých vystupuje právě ten elektron. Takže tohle by byla ta kinetická energie a rychlost. My však víme, že ten elektron, který je v tom atomu, tak nemá jenom kinetickou energii. On má i nějakou potenciální energii, čili tu energii, kterou jej váže ten elektrický náboj toho jádra. No a tu potenciální energii zase, to je čistě svázaná s kulombickou silou, s kulombickou interakcí, takže víme, jakým způsobem ji můžeme určit. Ta energie potenciální je záporná, je to vázaný systém, takže je teda, máme to náboje, které mají opačné hodnoty a je v daném případě, pokud je to teda není ten vodík, ale je to nějaký atom s atomovým číslem Z, tak je to ZE krát E, čili ten náboj toho jádra, náboj elektronu a děleno R, a ta konstanta související s jednotkami 1 lomeno 4 pi epsilon 0. Teď my pochopitelně víme, jaké je to R, takže můžeme dosadit za to R, no a můžeme to vyjádřit jako pomocí té konstanty jemné struktury a klidové energie toho elektronu a tou naší konstantou a přeškrtnuté C. No a když to tady upravíme, tak zjistíme vlastně, že dostáváme stejnou hodnotu, záporná hodnota, jako jsme dostali sem jenom dvojnásobnou a zápornou. Takže celková energie toho elektronu, která je součtem potenciální energie a kinetické, přičemž ta kinetická je teda polovinou tady téhle z té potenciální, no tak potom ta celková energie je taky polovinou té potenciální a jako záporná, jedná se o vázaný systém, takže v tomhle případě potom ta celková energie elektronu na té příslušné dráze je dána tady a závisí na tom, o kterou dráhu se jedná. My jsme řekli, že ten foton podle toho Bohrova modelu vyzařuje energii, nebo takhle, ten elektron může přeskakovat jenom mezi těmi diskrétními hodnotami a při přeskoku se vyzařuje, případně když je to přeskok na vyšší hladinu, tak musí být dodána, musí se absorbovat přesně definovaná hodnota, která je dána rozdílem těch energií. Takže se podíváme, jaká bude energie těch, kterou mají teda ty elektrony na té jedné a druhé hladině, no a ten rozdíl mezi nimi. Takže ta konstanta zde zůstává stejná, čili to máme zde stejné a jediné, v čem se to liší, tak je právě ta převrácená hodnota toho celého čísla
a umocněná na druhou. Takže tohle to bude takovýhle rozdíl, bude dávat, jaká bude ta energie. Jestliže máme vodík, tak to Z je jednička, takže dostaneme tady tenhle ten vztah, který máme tady. A v tomhle tom případě můžeme dosadit. Ta klidová energie toho elektronu je 511 kiloelektronvoltů, takže tady to jsme dosadili těch 511 kiloelektronvoltů, tady jsme dosadili to 1 lomeno 137 na druhou. No a když tohleto spočítáte, tak dostanete tady tuhletu hodnotu a tahleta hodnota je hodnotou, která odpovídá další fyzikální konstantě, která byla známa ještě před tím zkoumáním nebo před tím Bohrovým modelem atomu a která vyplývala právě ze spektroskopických měření, které probíhaly u toho vodíku a která se označovala jako Rydbergova konstanta. Takže jsme dostali a byla vlastně ten Bohrův model atomu dokázal vysvětlit, proč je Rydbergová konstanta taková, jaká je a proč byla takhle zjištěná a proč ty spektra toho atomu vodíku vypadají tak, jak vypadají a jak vznikají ty jednotlivé série čar v tom spektru vodíku. Tady je potom, vy pochopitelně můžete to vyjádřit nejen v té energii těch fotonů, což je tady, čili tady máme teda tohle, to je rozdíl těch kinetických, těch energií, těch jednotlivých stavů a tohle to je teda energie toho příslušného fotonu, který byl vyzářen nebo pohlcen a můžete pochopitelně ten foton popsat i jeho vlnovou délkou, takže tohle to je čistě, že jsme od toho Hány přešli k té vlnové délce a v tomhle případě zase tuhle tu konstantu, které tady máte, tak můžete vyjádřit teda v těch délkových jednotkách a ta Rydbergová konstanta je převrácená hodnota tady téhle konstanty. No a čili Rydbergovu konstantu vyjádřenou ne v elektronvoltech, ale v metrech na minus první, tak je tady tahleta hodnota, čili to je to, co třeba dostali, když porovnávali a posuzovali ty vlnové délky, které vyzařují ty jednotlivé přechody v tom vodíku, nebo které pozorovali v těch jednotlivých čarách toho vodíku. Takže tohleto byl Bohrův model atomu, který nám ukazuje, jak vypadají ty spektra, nebo dokáže nám vysvětlit to, jak vypadají spektra atomu vodíku. A ty diskrétní hodnoty energií v tom atomu vodíku tak potvrzuje ještě jeden zajímavý experiment, který byl proveden Frankem a Hertzem, čili Frank Hertzův pokus. A v tomhle tom případě ten experiment probíhal tak, že byla žhavená elektroda, která produkovala elektrony, a ty byly urychlovaný v prostředí rtuťových pár, čili byly tam rtuťový atomy rtuti. Když by to mělo být klasické a ta energie, jako kterou by bylo potřeba k tomu, aby se vyrážely další elektrony, tak by byla spojitá, tak bychom pozorovali pozvolný růst a nemohly by vzniknout nějaké maxima, minima nebo nějaký takový komplikovanější průběhy. Bohrův model ten však předpokládá, že bude docházet k růstu teda intenzity těch elektronů až do určitého okamžiku, kdy se začnou vyrážet, kdy se překoná energie nebo bude ta energie těch elektronů vyšší, než je potřeba k tomu, aby se začaly vyrážet další elektrony, které potřebují jako vyšší energii pro to vyrážení. Jakmile se toto stane, tak pochopitelně tu energii, kterou ztratíte na to, že musíte kompenzovat tu vazebnou energii těch elektronů, tak vám zmenší
ty možnosti jako produkovat další elektrony. Takže dochází po překonání téhleté energie k pádu, ke snížení té intenzity. Ta pochopitelně začne potom zase narůstat a do okamžiku, kdy bude další energetická úroveň, tak roste a pak zase spadne. Čili pozorujeme takovouhle komplikovanou strukturu a ten první pokles, který tam byl pozorován, tak byly u 4,9 V, když si vezmeme elektron, náboj elektronu a definice elektronvoltů, tak to byly 4,9 elektronvoltů a byla to teda vlnová délka, která odpovídá té emisi 253,6 nanometrů. Takže v tomhle tom případě jako to byla vlnová délka, která odpovídala v daném případě přechodu v té vertuti. Byly to rtuťové páry, připomínám. Takže tohle to byl experiment, který také potvrdil to, že v tom atomu, v těch atomech máme diskrétní úrovně hladin. Teď vzniká otázka, mělo by fungovat to, že jestliže vezmeme tu kvantovou fyziku a ten Bohrův model atomu a nějakým způsobem se přiblížíme tomu klasickému světu, tak by měl ten kvantový popis být podobný nebo dostat stejné výsledky jako ten klasický popis. Takže když se podíváme na ten Bohrův model atomu, tak to znamená, že se budeme popisovat stále vzdálenější dráhy, které pochopitelně, protože ta vlnová délka toho elektronu bude nějaká a nebude se příliš měnit, tak stále větší dráhy budou znamenat, že můžeme mít ty dráhy, ty její poloměry budou stále blíž k sobě. Čili budeme mít stále větší hustotu těch částic, ale bude stále menší rozdíl energií mezi nimi, až v podstatě se dostaneme do situace, že se to začne podobat tomu normální situaci, která by byla, kdyby nebyla ta kvantová fyzika. Takže připomenu to, co jsme před chvilkou si říkali, že pro ten elektron v atomu vodíku platí tady tento rovnost mezi tou elektrickou silou a dostředivou silou nebo středivou silou. Jestliže z toho spočítáte teda tu rychlost na druhou, spočítáte příslušnou rychlost, můžete spočítat frekvenci oběhu toho elektronu pomocí té rychlosti. Můžete pro ten poloměr zároveň platí ten vztah, který jsme si tam odvodili, čili zase dosadíme za to R sem a dostaneme pro tu frekvenci tady tenhle ten vztah a tu závislost 1/N³. To je, tady jsme použili tu Rydbergovu konstantu a máme tady Planckovu konstantu a máme tady teda závislost 1/N³. Čili frekvence v tomhle tom případě jako je funkcí, která je závislá 1/N³ na čísle v tom toho té dráhy. Jestliže budeme mít tu frekvenci vyzařovaného záření z Bohrova modelu, tak v tomhle tom případě ta frekvence je dána, připomínám, jak to vypadalo pro tu energii, čili jenom jsme podělili, bylo to HNi, takže to jsme dali sem. Tady máme tu Rydbergovu konstantu, čili R/H a máme tady tuhle tu funkci. Když se na ní podíváme a chceme se dostat ty velmi vzdálené dráhy, takže N jde do nekonečna,
Tady jsme udělali jenom, že jsme to převedli na společného jmenovatele, takže tady jsme dostali n na druhou plus 2p n plus p na druhou. Mínus tady bude n na druhou, protože tady jsme museli dát n na druhou. Když se podíváme, tam bylo n na druhou, tady bude n na druhou, tak se vykrátí, zůstane nám tady 2p n plus p na druhou. Přidáme k tomu ještě jedno p na druhou a odečteme p na druhou, takže tady dostaneme 2pn plus p na druhou, což je 2p krát n plus p. Tady máme minus p na druhou, ale jestliže n jde do nekonečna a p je nějaká hodnota, tak v tomhle případě pro n jde do nekonečna to p na druhou můžeme zanedbat oproti tomu pn tady. No, čili můžeme tuhle tu hodnotu zanedbat, čili to je 0. Zůstává tady nám n plus p, pokrátíme a tady máme potom 2p a n na druhou n plus p. Když se na to podíváme, tak zase oproti tomu n, které jde do nekonečna, tak to p můžeme zanedbat a dostaneme n na třetí a dostaneme stejnou závislost, jako jsme dostali pro tu klasickou limitu a dostaneme teda to, co jsme měli, nebo to, co jsme dostali tady z té klasické představy. Takže opravdu pro ty dráhy, které jsou velmi vzdálené od toho jádra, tak dostaneme stejný výsledek u vyzařování elektronu pro klasickou představu i pro ten Bohrův model a platí princip korespondence u toho Bohrova modelu, když jdeme o to mikroskopických představ kvantových k těm klasickým. Čili tady jsme si ukázali, že existují diskrétní hodnoty energie, a taky u toho atomu a elektronu tak existují diskrétní hodnoty toho orbitálního momentu elektronu v tom atomu. Teď druhá věc je, že by bylo dobré ukázat, jako jestli opravdu, jak se chová, když víme ten orbitální, jak vypadá ten orbitální moment hybnosti, případně jak vypadá moment hybnosti v toho elektronu v tom jádře, tak je dobré se podívat, jak vypadá projekce toho momentu hybnosti. A tam se ukázalo, že i v tomhle případě jsou možné jenom diskrétní hodnoty té projekce momentu hybnosti, a zároveň se ukázalo, že existuje něco, co můžeme označit jako vnitřní momenty hybnosti těch částic. Že u toho elektronu je to jedna polovina té redukované Planckovy konstanty. Pro popis momentu hybnosti tak budeme využívat tu jednotku toho momentu hybnosti, právě tu redukovanou Planckovu konstantu. Takže když máme moment hybnosti, třeba víte, že existují bozony a fermiony, takže když máme fermiony, to je poločíselný, bozony celočíselný a vždycky ale si musíme uvědomovat, že poločíselný znamená, že je to poločíselný násobek té redukované Planckovy konstanty, což je ta jednotka toho momentu hybnosti. Takže experiment, který prokázal jednak tu existenci toho vnitřního momentu hybnosti a zároveň tu diskrétní hodnotu těch projekcí, tak byl takzvaný Sternův-Gerlachův pokus. Když v tomhle případě se využívaly atomy stříbra mají ještě jednu takovou specifickou vlastnost, že právě ten jeden nadbývající elektron, který tam je, tak má orbitální moment hybnosti, má nula a tím pádem, jako když by neexistoval ten vnitřní moment hybnosti toho elektronu, tak by vlastně neměl mít žádný moment hybnosti. A v tomhle případě by neměl mít ani žádný magnetický dipolový moment, protože ten je dán právě tím momentem hybnosti. Čili v experimentu, ve kterém se
ty atomy stříbra, neutrální atomy stříbra posílali do nehomogenního magnetického pole, které, když tam je moment hybnosti, tak by podle toho, jak by byl orientovaný, tak tím by byl orientovaný i ten magnetický dipolový moment, který vám říká, jaká je to magnetka, čili by byla orientace té magnetky. No a ten pohyb by závisel na orientaci té magnetky. Takže když by ten magnetický, ta orientace toho magnetického dipolového momentu mohla být libovolná, stejně tak jako, a ta je dána tou orientací toho magnetického, toho momentu hybnosti, tak když by byla spojitá možnost té projekce, tak by jsme dostali tady čáru, která by vyplnila vše mezi těmi krajními hodnotami, které jsou dané tou maximální velikostí toho magnetického dipolového momentu a toho příslušného momentu hybnosti. Ukázalo se však dvě věci. Jedna věc, že ty atomy stříbra, které by v případě, že tam není žádný vnitřní moment hybnosti toho nespárovaného elektronu, byl nulový, takže to není pravda, že je nulový, že tam se ukázala teda to ovlivnění tím, jak ten magnetický dipolový moment je a jaký je ten moment hybnosti. No a ukázalo se také, že ta projekce je diskrétní a v podstatě v daném případě, protože ten vnitřní moment hybnosti toho elektronu je jedna polovina, což je ten Fermiho, což ukazuje, že to jsou fermiony. A v tomhle případě je možnost projekce toho spinu jenom plus jedna polovina a minus jedna polovina, čili jsou jenom dvě možnosti, takže tam byly vidět jenom dva body v místech, kde dopadaly ty dvě možné hodnoty té projekce toho spinu a tedy i toho magnetického dipolového momentu. Takže přesně ten Stern-Gerlachův experiment prokázal dvě věci. Jednak ukázal, že i ta projekce toho momentu hybnosti je, a i tím pádem i toho magnetického dipolového momentu, je diskrétní, a zároveň ukázal, že existuje nějaký vnitřní moment hybnosti toho elektronu, který je teda jedna polovina té redukované Planckovy konstanty. Tak no a zároveň jako se postupně ukázalo, že možnost přechodu mezi těmi různými projekcemi spinu, tak je možné nějakým zase pomocí těch fotonů elektromagnetického záření s přesně definovanou energií, čili pomocí vysokofrekvenčního pole s přesně definovanou frekvencí a tedy energií toho fotonu. Takže tohleto byl takový velice důležitý poznatek a zase, jak říkám, to, co jsme si tady ukázali a co budeme využívat při tom svém dalším našem povídání, tak je to, že ta kvantová fyzika ovlivňuje ten mikrosvět a v té kvantové fyzice ty objekty, které tam jsou, mají jak vlnové, tak částicové charakteristiky a řada veličin, ať už jde o energii, moment hybnosti, kterému se říká v téhle oblasti spin, tak musí mít diskrétní hodnoty těch příslušných veličin. Takže tohle máme takovéto úvodní povídání, které jsme si řekli některé ty základní vlastnosti kvantové fyziky a já se zeptám, jestli máte nějaké dotazy, komentář. Z toho našeho povídání tak se věnuje oblasti, která je spojena s kinematikou těch srážek a procesu reakcí a podobně, protože my jsme si řekli, že takovým tím nejčastějším experimentem té částicové jaderné fyzice tak je urychlení nějaké částice nebo jádra a potom srážka
tohoto jádra s jiným, nebo té částice s jinou. Takže je to nejčastější typ experimentu. A pro pochopení těch vlastností těch jader částic, které chceme získat a které chceme popsat, tak potřebujeme vědět, jak se chovají ty srážky a potřebujeme vědět, jak funguje kinematika v téhle oblasti. Co je to kinematika? Kinematika je založená na tom, že existují zákony zachování energie a hybnosti a řada těch veličin, které se popisují v tom i pomocí toho zákona zachování energie a hybnosti, tak tím pádem, že platí tyhle ty zákonitosti, tak nejsou nezávislé. Jsou nějakým způsobem spojeny a pokud některé z nich známe, tak ty ostatní můžeme spočítat. Takže to, jakým způsobem ovlivňuje ta kinematika ten popis těch srážek a reakcí, tak je jako důležitá znalost, kterou potřebujeme. Tam jsou dvě oblasti, o kterých budeme mluvit. A jednou oblastí to jsou takové ty srážky, které jsou při relativně nízkých energiích a rychlostech, a to rychlostech, které jsou vůči rychlosti světla tak malé, že ten vliv relativity je tam zanedbatelný, čili ty klasické. Tam teoreticky v principu byste to měli všechno dobře znát, protože vy jste klasickou mechaniku měli a kinematiku jste tam probírali docela podrobně, takže už byste to měli znát, takže tam to bude trošku opakování, ale nevím, jako jestli jste se už setkali právě s těmi relativistickými srážkami a relativistickou kinematikou, tak tam to bude pro vás trochu nové. Takže my si povíme, už jsme v tom úvodu si říkali o tom popisu nerelativistickém, relativistickém a pak ještě u ultrarelativistické limitě. Ty tři oddělení těch tří oblastí se nejlépe ukazuje na poměru mezi kinetickou energií a klidovou energií, čili když ta kinetická energie je zanedbatelně malá oproti té klidové energii, tak v tomhle tom případě se pohybujeme v té nerelativistické oblasti, a to je ta oblast té klasické mechaniky, v té oblasti, kdy ta kinetická energie už je srovnatelná s tou klidovou energií, tak potřebujeme ten relativistický popis. A zase, když ty kinetické energie budou velmi vysoké a bude ta klidová energie proti té kinetické energii zanedbatelná, tak se dostaneme do oblasti, kde můžeme použít to zjednodušení ultrarelativistické, jak se říká. Takže ten popis, ultrarelativistický popis. Takže my si napřed řekneme na úvod nějaké takové ty základní pojmy, které jsou spojeny s těmi srážkami a rozpady. A pak nějakou chvíli si budeme hrát s Rutherfordovým rozptylem, čili s popisem Rutherfordova experimentu, a to ze všech možných stran. A ten důvod, proč tomu tak je, je ten, že ten Rutherfordův experiment byl opravdu jeden z takových zlomových, který tu jadernou fyziku velice silně ovlivnil. To je jeden důvod. A druhý důvod je ten, že on je takovým typickým experimentem, který podobným způsobem byl prováděn i pro vyšší energie a prokázal, jako je takovým typickým experimentem, který se v té jaderné a částicové fyzice dělá. Takže jenom při vyšších energiích, ale řekněme podobným typem rozptylu, jakomu se třeba zjistilo, že existují kvarky a gluony, čili se hledali nebo se studovalo rozložení hmoty a náboje v jádře a v nukleonu. Takže je to takový typický experiment, který si můžeme ošahat a o kterém si můžeme říct všechno podstatné.
Jak už jsem říkal, tak ta kinematika je založena na tom, že platí zákony zachování energie a hybnosti, takže si řekneme něco o nich a jaké mají dopady. Při tom popisu těch srážkových jevů a té kinematiky, tak můžeme použít libovolnou souřadnou soustavu. Ovšem existují dvě souřadné soustavy, které mají takové význačné specifické postavení, a to je laboratorní soustava. To je ta soustava, ve které probíhá ten náš experiment a ve které měříme ty veličiny, které vcházejí do toho rozptylu, do té reakce a které z ní vycházejí. Čili ty hodnoty experimentální, které získáme, jsou v té laboratorní soustavě. A druhou takovou specifickou soustavou důležitou je těžišťová soustava, a to je soustava, ve které je těžiště v klidu. Čili to je soustava, ve které se nejlépe počítá. Čili je tam nejjednodušší popis toho daného jevu nebo té dané kinematiky, takže můžeme tam provádět ty výpočty a z toho pohledu potom, protože budeme provádět výpočty v těžišťové soustavě, měření v laboratorní, takže budeme potřebovat vědět, jakým způsobem se převádějí ty jednotlivé veličiny z jedné soustavy na druhou, čili jak z laboratorní do těžišťové a opačně z těžišťové do laboratorní. Čili budeme potřebovat znát ty možnosti, jak převádět ty jednotlivé veličiny mezi těmito dvěma souřadnými soustavami, a to si taky ukážeme. Připomínám, že existuje několik veličin, které mají stejné hodnoty v libovolné souřadné soustavě, mluvíme potom jako o invariantních veličinách, no a ty jsou třeba pro ten popis a pro ten převod jako mezi laboratorní a těžišťovou soustavou velice užitečné, protože pochopitelně ty jsou v obou těch soustavách stejné, takže my si je můžeme spočítat v těžišťové a používat v laboratorní a naopak. Povíme si něco, přejdeme od těch rozptylů k reakcím a budeme si povídat o energii reakce, energie rozpadu, což jsou energie, která je buď se při té reakci uvolní, případně rozpadu, anebo je třeba jí dodat, aby vůbec energie, teda reakce proběhla. To závisí na tom, jestli to máme endorgní nebo exergní reakce. Ty kinematické veličiny se dají popsat graficky nebo se dají zobrazit graficky a řada úloh se dá řešit graficky. To bylo docela důležité v době, kdy neexistovaly takové matematické prostředky a počítače a podobně, takže to bylo jednodušší vyřešit řadu věcí graficky a nemuselo se to řešit výpočetně. Teď už většinou to řešíme výpočetně, ale přesto, protože jde o poměrně názorné zobrazení, které řadu věcí vysvětlí, tak si řekneme, jak vypadá srážkový diagram hybnosti a jak se dá graficky zobrazit ty veličiny, jak v laboratorní, tak v těžišťové soustavě, jak se dá využít ten srážkový diagram pro řešení těch problémů s kinematikou. Já už jsem na začátku zmiňoval, že existují nerelativistický přístup, to je v oblasti, kde ta kinetické energie jsou zanedbatelné oproti těm klidovým, relativistický a ultrarelativistický přístup, tak si něco o tom povíme. A malinko si naznačíme i některé ty relativistické veličiny a relativistické invariantní kinematické proměny a některé i ultrarelativistické. Ale tuhle tu oblast jako jenom trošičku si naznačíme, tam nepůjdeme moc do hloubky, na to nemáme čas a bylo by to příliš náročné. Tak. Takže já jsem říkal, že ze zkoumání srážek a rozpadu jader a elementárních částic tak můžeme získat ty nejpodstatnější informace z toho mikrosvěta, takže je to takovou hlavní metodou toho zkoumání
mikrosvěta. Pokud se podíváme na rozdělení toho, jak můžeme dělit ty reakce, tak můžeme je rozdělit na rozptyly a jaderné reakce. Ten rozptyl je to v případě, že na začátku a na konci máme stejné částice. V tom případě můžeme mít buď pružný rozptyl, anebo nepružný rozptyl. Ten pružný rozptyl, to je případ, ve kterém se nemění vnitřní pohybový stav těch zúčastněných částic, čili nedochází k žádné excitaci a nemění se ta kinetická energie na tu klidovou. Čili zachovává se pro pružný rozptyl, platí kromě zákona zachování energie i zákon zachování kinetické energie. Připomínám, že my jsme tady mluvili o té interferenci a mluvili jsme o tom, jako, že proč to musí být jako na té krystalové mříži, proč to nejde na nějakých atomech, které jsou třeba v plynu nebo volné, a řekli jsme si, že v tomhle tom případě je potřeba zajistit, aby se neměnila vlnová délka a neměnila se energie toho projektilu, té vlny. Takže v tomhle tom případě ten pružný rozptyl, při kterém nedochází při tom rozptylu ke změně kinetické energie toho projektilu, mění se jenom směr jeho pohybu, tak se nazývá ještě koherentní rozptyl. Takže když byste se setkali s pojmem koherentní rozptyl, tak to znamená toto. Existuje ještě, to se setkáte, když se dostanete na nějaké články, které se věnují té částicové fyzice a ještě při velmi vysokých energiích, tak tam je i pojem hluboce nepružný rozptyl, kdy dochází teda k velice silné excitaci částic a dokonce tam je i produkce nějakých částic, jako v tomhle případě je to často spojeno s kvarky, ale ta kinetická energie je v tomto okamžiku tak obrovská, že v podstatě všechny ty vzniklé částice se pohybují jedním směrem a tím pádem jako můžeme na ně koukat jako na nějaký ten artefakt té původní částice a mluvíme pak teda o hluboce nepružném rozptylu, i když vlastně v takovém, jako když to vezmeme úplně přesně, nebo vezmeme to z takového jako rigidního pohledu, tak pochopitelně tam vznikají nové částice. Ale to je jenom, kdybyste se s tím někdy setkali, s tím hluboce nepružným rozptylem. Kromě rozptylu můžeme mít i jaderné reakce, přímo reakce, při kterých dochází k tomu, že na počátku máme nějaké částice či jádra a na konci máme částice a jádra jiné. Ty jaderné reakce můžeme rozdělit podle různých kritérií, buď podle průběhu, to je třeba štěpná jaderná reakce, jaderná syntéza, reakce přenosu nukleonu, podle toho, jaký jsou účastníci té srážky, fotojaderné reakce, reakce těžkých iontů, reakce indukované protony, reakce produkce neutronů a podobně. Můžeme je dělit podle energie reakce, no a to jsou ty exoenergické nebo exoenergetické nebo endoenergetické. U těch exoenergetických se část klidové energie přemění na kinetickou, čili energie se uvolňuje. Při těch endoenergetických je to naopak, potřebujeme nějakou, ten projektil musí mít nějakou dostatečnou energii, aby vůbec k té energii mohlo dojít, čili je potřeba pro uskutečnění té reakce, tak je potřeba mít nějakou energii. Pokud je ta energie reakce nulová, tak se jedná o ten pružný rozptyl. Naopak nepružný rozptyl je vždycky endoergická reakce, rozpad je vždycky exoergická reakce. Můžeme rozdělit ty reakce také podle energie nalétávajících částic. V tomhle případě máme nízkoenergetické reakce, můžeme mít vysokoenergetické, můžeme mít relativistické srážky, to znamená, že ty rychlosti byly blízké rychlosti světla, ultrarelativistické, kdy ty rychlosti byly zanedbatelně odlišné od rychlosti světla, ty kinetické energie jsou
hodně, hodně větší, než je klidová energie, takže máme ta ultrarelativistické reakce. Jaderný rozpad je spojen s tou radioaktivitou. V tomhletom případě jde o samovolnou jadernou přeměnu, která je spojena s nějakou produkcí částic, případně deexcitace vybuzených stavů jader. Rozpad elementárních částic je podobný jako jaderný rozpad, ale pro částice. No a tady máme tu kinematiku, to už jsem říkal na začátku. Ta kinematika procesu, tak to je vlastně množina všech těch veličin, které jsou spojeny, čili hmotnosti, energii, hybnosti, všech těch objektů, které se účastní té srážky či rozpadu, čili na počátku i na konci. A ne všechny ty kinematické veličiny, které jsou s tím procesem spojeny, jsou nezávislé. No a ty závislosti jsou určeny těmi zákony zachování a pro tu kinematiku jsou to ty zákony zachování energie a zákony zachování hybnosti. To určování těch kinematických veličin a řešení těch problémů kinematických, tak je někdy vhodné provádět v té těžišťové soustavě a naopak to měření vždycky probíhá v té laboratorní soustavě, čili je dobré vědět, jak se různé kinematické veličiny transformují mezi různými souřadnými soustavami a speciálně mezi tou těžišťovou a laboratorní souřadnou soustavou. Ty, které se při těch transformacích zachovávají, ty veličiny, tak se označují jako invariantní kinematické proměny. No a já jsem říkal, že jako první oblast, na kterou se zaměříme, a ta první část, tak bude Rutherfordův rozptyl. A připomínám ten Rutherfordův experiment. Ten Rutherford využil tenkové fólie z těžkých jader, v daném případě to bylo zlato, takže měl velmi tenké zlaté fólie a ozařoval je nízkoenergetickými částicemi alfa. Ty částice alfa on získal z rozpadu alfa a v rozpadech alfa vznikají alfa částice někde v rozmezí okolo 5 MeV až řekněme 7-8 megaelektronvoltů. Čili když se na to podíváme, tak alfa částice, její klidová energie, jsou to 4 nukleony, tak je zhruba okolo 4000 megaelektronvoltů. Jo, když si vezmete, že ta kinetická energie je někde mezi 5 až 8 megaelektronvolty, tak vůči té klidové energii je velice malá, je zanedbatelná. Čili můžeme použít nerelativistické přiblížení. Zároveň ty částice alfa, tak vlastně on pomocí štěrbiny, které nechal dopadat ten svazek částic alfa, které byl produkovaný nějakým tím radionuklidovým zdrojem, tak mu vytvářel přímý svazek těch alfa částic, no a ten nechal dopadat na tu zlatou fólii. Takže jak jsem říkal, ty rychlosti jak před rozptylem, tak po rozptyli byly daleko, daleko menší než je rychlost světla, čili bylo možné použít teda to nerelativistické přiblížení. A my teď při tom našem povídání tak budeme pohlížet na ty objekty, na kterých se budou ty alfa částice rozptylovat, jako na bodové objekty. Čili nezapočteme charakter interakci a strukturu těch objektů, čili se podíváme na čistou kinematiku a podíváme se, jako kdyby ty objekty byly bodové. Což pochopitelně je takové zjednodušení, které nám nevyřadí nebo nepopisuje ten model toho atomu, který v té době byl, ten Thomsonův model, protože připomenu, jaký byl Thomsonův model atomu. Ten byl předpoklad, že máme nějaký
objekt, kruhový objekt, který má rozměr zhruba desetiny nanometru a kladně nabitý, je vyplněn kladně nabitou spojitou hmotou a ve které sedí jako v pudinku, proto se mu říkalo v pudinkový, elektrony. Tam pochopitelně docházelo na rozptylu na těch elektronech, o tom budeme mluvit i tady. Ale druhá věc je, že tam docházelo k rozptylu na tom velkém objektu, na tom Thomsonově atomu, který měl teda značný rozměr, čili nebyl to rozptyl na nějaké bodové částici. Takže tohleto, ta čistá kinematika neumí popsat a k tomu budeme potřebovat i další informace, k kterým se dostaneme za chvíli. Teď se na to podíváme čistě kinematicky, takže nemůžeme jako nic říct o tom, jak to bude vypadat v tom Thomsonově modelu. My to budeme studovat, jak, co nám ta kinematika řekne o tom modelu planetárním, o tom modelu, který dal ten Rutherford, čili že máme velice malé jádro, bez struktury v dané chvíli, což zase při té nízké energii těch alfa částic je splněno, oni se nedostanou natolik blízko k tomu, aby cítili ten rozměr toho jádra, čili pro ně je to bodová částice, to jádro, a máme tam ty bodové elektrony a na nich se rozptyluje ta alfa částice. Čili nezapočítává se charakter interakcí a struktury objektu v tom prvním, té první části našeho povídání. Když se podíváme, tak k čemu tam dochází? Máme alfa částici, která má nějakou rychlost a ta dopadá na nějaký terčík, kterým je buď elektron, anebo je to to jádro. Ty se liší hlavně v tom, že jednou je to velice lehký objekt a jednou je to velice těžký objekt. Vůči to je alfa částici. Jo? Ta alfa částice je mnohem lehčí, než je jádro zlata, a zároveň je mnohem těžší, než je elektron. Jo? Čili máme dvě možnosti, buď máme velmi těžký terč, anebo máme velmi lehký terč. Jo? Dochází k rozptylu a máme teda odražený ten terč, který tady máme. Jo? Takže když se podíváme, tak tady máme teda tu rozptýlenou alfa částici, tady máme to odražené jádro a nějaký úhel mezi nimi. No a teď se podíváme, jak to vypadá, jak můžeme využít zákony zachování. Takže zákon zachování hybnosti nám říká, že hybnost před reakcí je dána součtem hybnosti po reakci. Před reakcí má hybnost jenom ta pohybující se projektilová alfa částice, ten terčík je v klidu, čili nemá žádnou hybnost. No, čili dostali jsme tady to, tohle to máme vektory. Můžeme podělit tím tou hmotností alfa částice, čili dostaneme tady tento vztah a můžeme udělat kvadrát z toho. Jestliže uděláme kvadrát z toho, tak tady máme kvadrát té rychlosti alfa částice po rozptylu a tady máme skalární součin toho, té rychlosti alfa částice a rychlosti toho terčíku. No a tady máme teda kvadrát rychlosti toho terčíku po rozptylu. Tohle se dostaneme z té hybnosti. To se nám bude hodit za chvilku, protože se podíváme na to, jak to vypadá, co dostaneme ze zákona zachování energie. Teď tohle není zákon zachování celkové energie, ale zákon zachování kinetické energie, protože máme pružný rozptyl a tam funguje ten zákon zachování kinetické energie. Takže kinetická energie před rozptylem je dána čistě kinetickou energií toho pohybující se alfa částice, terčík je v klidu, tak nemá kinetickou energii. Po rozptylu se ta kinetická energie původní rozdělila na kinetickou energii alfa částice rozptýlené a odraženého terče. Vynásobíme dvěma a podělíme m alfa a dostaneme tady tenhle ten vztah. Když se podíváme na tento vztah a
Tento vztah, no tak vidíme, že jde, máme stejnou veličinu a můžeme teda ty dva vztahy srovnat. Tady máme V alfa na druhou, tady máme V alfa na druhou, čili to se pokrátí. Tady máme teda MT lomeno M alfa VT na druhou a tady máme to MT lomeno M alfa, to celé na druhou krát VT na druhou. Takže můžeme a tady to můžeme podělit teda tím MT a M alfa. A když teda provedeme ty úpravy, tak dostaneme tady z těchto dvou vztahů tenhle ten vztah, kde nám vystupuje tenhle ten skalární součin, který můžeme vyjádřit pomocí velikosti těch rychlostí a kosínu toho úhlu mezi těmito dvěma vektory, čili máme tady tenhle ten úhel. Tak, a teď se podíváme, k čemu nám to bude užitečné a co nám to řekne. Připomínám, jak vypadá tu rovnici, kterou jsme si tam odvodili z těch zákonů zachování hybnosti a zákonů zachování energie. A vidíme, že vlastně tenhle ten výraz je dán tady touhle velikostmi těchto rychlostí a kosínem toho příslušného. Teď se podíváme, co dostaneme v případě, jestliže ta hmotnost toho terčíku je mnohem menší než hmotnost té alfa částice. Čili to je v tom případě, jestliže to máme, bude ten terčík tím elektronem, jestli jsou to elektrony. Tak, jestliže je to MT mnohem menší než M alfa, tak když se na tohle to podíváme, tak to je mnohem menší než je jednička. Čili můžeme tuhle tu část zanedbat oproti jedničce. Tady máme kvadrát, čili v tomhle případě musí platit, že ten kosinus theta je kladný. Čili v tomhle případě jako musí být, jako když levá strana rovnice je kladná, tak tohle to musí být taky kladný. A z toho plyne, že vlastně ty odchylky budou jenom do toho dopředného úhlu, čili relativně malé odchylky. Co dostaneme, jestliže ta hmotnost toho terčíku je mnohem větší než hmotnost té alfa částice? No tak v tomhle případě tohle bude mnohem větší. No a tu jedničku můžeme oproti tomu zanedbat. No a dostaneme, že tahle strana rovnice bude záporná. Čili může dojít k tomu, že můžete mít i velmi velký úhel jako mezi tou alfa částici a odraženým jádrem terče, čili velký úhel rozptylu té částice alfa. Tohle to byl takový, jako řekněme, kvalitativní odhad a teď se podívejme, jak to bude pro ty konkrétní hmotnosti, které máme. Takže v našem konkrétním případě tak je ta hmotnost té alfa částice, jak jsem říkal, to je blízké těm 4 gigaelektronvoltům, přesněji teda 3700 megaelektronvoltů, klidová energie. U toho elektronu je to 0,511 megaelektronvoltů, 511 kiloelektronvoltů. No a když si spočítáme přesně u toho zlata, to zlato má 197 nukleonů, když to přesněji spočítám, čili to by bylo 197 tisíc, ale když to přesněji spočítáme, tak je to zhruba 180 tisíc megaelektronvoltů klidová energie. A teď se podíváme, co dostaneme v případě, že tím terčíkem bude elektron. V tomhle případě poměr mezi těmi hmotnostmi toho elektronu a hmotnosti alfa částice je zhruba 1,4 x 10 na minus čtvrtou. Teď se podíváme, co dostaneme. Když se podíváme na tuhle rovnici, tak tady to VT můžeme pokrátit. Zajímá nás maximální hodnota. A teď, když se na to podíváme, my chceme dostat
jaká bude maximální hodnota toho předaného, předané hybnosti a jaká bude maximální možný, jaký bude maximální možný ten příslušný úhel. Čili jaká bude maximální rychlost teda toho elektronu, kterou získá, čili i tím i maximální hybnost a tím i ta změna té hybnosti a tím i řekněme ten úhel, do kterého ten elektron se dostane. Tak, když se podíváme na tuhle tu rovnici, tak vidíme, že ta rychlost toho elektronu, její absolutní její velikost, tak je dána dvojnásobkem toho V alfa, to VT, tu velikost jsme pokrátili, krát kosinus theta. Jo, čili je to dáno tady 2 V alfa kosinus theta. Ta maximální hodnota té rychlosti, tak je dána, je možná v tom případě, kdy to kosinus theta bude největší. No a největší může být maximálně jednička. Jo? Čili bude to jednička, čili ta rychlost toho elektronu bude menší nebo rovná dvojnásobku jako té rychlosti alfa částice. Teď tu si připomenem tu rovnici, kterou jsme tam dostali z toho zákona zachování kinetické energie. Jo, čili tady máme vztah mezi tím tou původní energií té alfa částice a té energii alfa částice po rozptylu. Když se podíváme na ten elektron, tak ten poměr mezi hmotností elektronu a alfa částice je 1,4 x 10 na minus čtvrtou. Čili to je číslo, které absolutně jako velice, velice malé. Takže v tomhle tom případě můžeme tady tenhle ten člen zanedbat. Čili v tomhle tom případě nám to ukazuje, že ta rychlost té rozptýlené alfa částice, velikost té rychlosti, jako bude zhruba stejná jako před rozptýlem. Čili dostaneme tady tuhle rovnost. Pro velikosti hybnosti potom platí, že když máme ty rychlosti, tak jenom to vynásobíme hmotností toho elektronu. Jo? Tady jsme udělali tu věc, že jsme to vynásobili m alfa a vydělili m alfa, takže tady máme ten poměr a máme tady tu rychlost a máme tady teda hmotnost té alfa částice. Za tu rychlost toho elektronu dosadíme tu maximálně možnou velikost, takže dostaneme tady to 2V alfa. No a teď vidíme, že M alfa krát V alfa, když V alfa je zhruba V0, tak dostaneme, že je to vlastně hybnost, ta původní hybnost té alfa částice. Takže hybnost toho elektronu, čili ta velikost té hybnosti, která se předala při tom rozptylu elektronu, může být maximálně, to je maximální, ona může být nižší. Je v rozmezí, což závisí na tom, do jakého úhlu bude rozptýlena, jak bude probíhat ten samotný rozptyl, ale ta maximální hodnota té přidané hybnosti, kterou si odnese ten elektron, tak je dána tady a je teda 2,8 x 10 na minus čtvrtou té původní hybnosti. Čili maximální hybnost přenesená je teda 2,8 x 10 na minus čtvrtou té původní. Tak, takže teď ale k jaké maximální úhlové odchylce těch částic alfa to vede? To dostaneme tak, když si představíme, když se podíváme na ten úhel, tak jedině jako maximální hodnotu dostaneme, když ten elektron bude kolmo vůči tomu původnímu směru pohybu té alfa částice. Pochopitelně ono, i z té kinematiky, ono to nebude jako kolmo. Jo?
Čili to je jenom jako, kdyby to bylo kolmo, tak je to maximální hodnota. My jsme spočítali, jakou maximální hodnotu může mít ta hybnost toho elektronu, čili ta přenesená hybnost. A zároveň si řekneme, jaký maximální úhel by to byl, kdyby ta maximální hybnost toho elektronu, čili maximální změna hybnosti šla přesně v tom kolmém směru. Jo. V reálu to tak nebude, jo, on bude menší, ale tohle to by byla ta maximální hodnota. Když ta maximální hodnota bude malinká, tak víme, že to bude malej rozpěl. Jo, teďko, takže když to bude kolmý, tak vidíme, tohle to máme, tady máme pravý úhel, tady je ten úhel teta toho rozptylu toho, té alfa částice a teď, když se podíváme, tak tohle to vlastně tangens toho poměru mezi změnou té hybnosti a protože to, co se předalo tomu elektronu, tak bylo odebráno té alfa částici, čili musí to být kompenzovaný tím rozptylem té alfa částice a v tomhle tom případě teda dojde k tomu úhlu rozptylu toho příslušného úhlu. A poměr mezi tou maximální možnou změnou hybnosti a tou původní hybností, tak nám dává jako tangens toho příslušného úhlu. A protože jde o malé hodnoty, což naznačuje tady tohleto číslo, tak v tomhletom případě, pokud dáme to theta v radianech, tak bude rovné té tangentě teta, čili to dané teto v radianech máme rovno té tangentě teta a to je dáno poměrem mezi těmi úhly, teda mezi těmi tou předanou hybností a tou původní hybností a to je těch 2,8 krát 10 na minus čtvrtou. A když si převedeme ty radiany, tohle to je v radianech, tak když si to převedeme na stupně, tak to máme 16 tisícin stupně, zhruba tu jednu setinu stupně. Takže vidíme, že maximální úhel, do kterého může se rozptýlit ta alfa částice, rozptylem na těch elektronech, tak je necelé dvě setiny stupně. Jo, čili velice malá, čili opravdu ten rozptyl na elektronech je jen velice malý. Teď se podívejme, jak to bude vypadat, když budeme mít terč velký. Teda velký, těžký. Velký ne, on je bodový, ale těžký, když bude terč těžký. Takže v tomhle případě, v našem konkrétním případě je toto zlato a poměr mezi hmotností toho zlata a hmotností alfa částice je zhruba 50. Zase připomínám tu rovnici, kterou využíváme a tu rovnici, která vychází teda z toho zákona zachování energie, kterou taky využijeme. Z té první rovnice zase, tady si vezmeme, podíváme se, jak je to s tou velikostí té rychlosti toho jádra zlata, čili ta rychlost, kterou získá ten terčík při tom odrazu. V tomhle případě můžeme zanedbat tady tu jedničku oproti těm 50. Zajímá nás velikost, čili znaménko nás nezajímá, takže dostaneme, že je to dvakrát tady tohleto m alfa lomeno mt, protože tady jsme měli mt, m alfa, převedeme to jenom druhou stranu, a krát teda v alfa a absolutní hodnota kosinus theta. Zase kosinus theta my hledáme maximální hodnotu. Jo? Čili tam může být, když tohleto bude jednička, a dostaneme teda, že ta rychlost toho zlata je menší nebo rovna dvojnásobku tady tohodle z toho téhle se rychlosti, která je dána tady tímhle s tím poměrem. Teď se tuto maximální možnou rychlost dosadíme potom sem, čili tady máme V0 na druhou, V alfa na druhou a tady jsme dosadíme za to VT na druhou. Jo? Čili to je tady ta
maximální rychlost. Takže jsme dosadili za to VT na druhou. No a teď to upravíme. Tady dostaneme V alfa na druhou. Tady dostaneme P na druhou, takže to je čtvrka. Tady bude M alfa na druhou, takže pokrátí se s M alfa, takže zůstane M alfa. Tady bude MT na druhou a pokrátí se tady s tím MT. Takže dostaneme toto a máme tady V alfa na druhou. Tak. A teď, když se na to podíváme, tak máme poměr čtyřnásobek M alfa ku, řekněme, hmotnosti toho zlata. Takže to je, pořád je to zhruba desetina té hmotnosti, teda desetina oproti té jedničce. Takže můžeme zase říct, a to tady už je to trošku takové přílišné zjednodušení, za chvilku se k tomu vrátím, ale můžeme pořád říct, že tohleto je hodně malé oproti jedničce a můžeme tady tuhletu část zanedbat a v tomhletom případě zase ta rychlost toho, té alfa částice po rozptylu je srovnatelná, je stejná jako rychlost částice, velikost rychlosti částice před. Jo? No a teďkom, když to teda dosadíme tady do téhle té hodnoty, takže tady můžeme dosadit za to V alfa to V nula, takže dostaneme, že a vynásobíme pro hybnost, čili vynásobíme tu rychlost toho zlata, tou hmotností toho zlata, čili dostaneme hybnost, tak ta je menší nebo rovná dvojnásobku. Tady jsme dosadili za to V0 a dostaneme, že je to dvojnásobek toho M alfa V alfa. Jo? Čili v tomhle případě, protože tady jsme to vynásobili hmotností zlata, takže tady se nám ta hmotnost zlata pokrátila, takže tady jsme dostali jenom toto. A že je to teda dvojnásobek té původní hybnosti té alfa částice. A teď, když se na to podíváme, tak ta maximální hybnost, která je přetesená na jádro zlata, je dvojnásobek původní hybnosti. A částice alfa tím tále, protože to je v tomhle případě, to znamená vlastně, že ta částice alfa se odrazila dozadu a ten úhel byl teda 180 stupňů. Jo? Čili byla odražena zpět z původní velikosti hybnosti. A teď, kdy je to možný, jo, nebo to je možné jenom v situaci, kdy vlastně, když si uvědomíte, to máte situaci, kdy jako tu kuličku jste poslali proti stěně, která se nedá pohnout, která je nekonečně těžká a od ní se to odrazilo. To sice u nás není pravda, protože to zlato není nekonečně těžký a ve srovnání jako s tou alfa částicí je sice těžší, ale ne za to tolik. Ale to, že my jsme tady zanedbali jako tuhle tu část, tak to je přesně to, čím jsme řekli, že to je jako ta tvrdá stěna. Pochopitelně to není úplně tvrdá stěna, takže tady tohle je sice maximálně, a je třeba říct, že to je maximální možná hodnota. On ten rozpil může být do všech směrů. Jo? To, že je to ten zpětný rozpil, tak to je jenom s určitou pravděpodobností. A zároveň, jako, jak jsem říkal, jako my jsme to zjednodušili tím, ale v každém případě to ukazuje, že ty částice alfa se na tom těžkém bodovém terči můžou rozpilovat i úplně dozadu, což odpovídá přesně tomu Rutherfordově experimentu a modelu, který říká, že ty slabě rozptýlené, odchýlené alfa částice jsou jednak z rozptylu na elektronech, jsou z rozptylu i na těch hmotných jádrech, ale ten rozptyl na tom těžkém jádře
jako může vést i k tomu, sice s malou pravděpodobností, o které ta kinematika nám nic neřekne, ale může vést i k velmi velkým úhlům. Zase připomínám, tohle to platí za předpokladu, že ty objekty jsou bodové a neuvažujeme ten charakter těch sil. Jo? Takže tím pádem dostaneme potvrzení, že v tom Rutherfordově modelu čistě na základě úvah a využití té kinematiky můžeme pozorovat to, co pozorujeme. Ale nic nám to neřeklo, připomínám o tom Thomsonově modelu, který nemůžeme popsat na základě předpokladu, že jsou to bodové objekty, protože tam prostě ten atom není bodovým objektem a je to koule s nějakým spojitým prostředím uvnitř. No a k té se dostaneme teď. Ale pro ten popis, kdy chceme teda konfrontovat ten Thomsonův model a ukázat, že ten Thomsonův model nedokáže vysvětlit to pozorování, které máme v tom Rutherfordově experimentu, tak v tomhletom případě musíme započítat, musíme využít i ten charakter těch sil, které tam jsou. Takže si připomeňme, co nám říká Thomsonův model. Thomsonův model předpokládá, že máme kladně nabitý oblak nebo kladně nabitý puding a uvnitř máme teda ty bodové objekty elektrony. A Rutherfordův model ten předpokládá, že máme kladně nabité jádro, malé, v daném pro ty alfa částice, které používáme, tak je v podstatě bodový, a elektrony okolo. Jo? Tak. Takže Thomsonův model, teď se podíváme, jak to vypadá pro ten Thomsonův model, jo? Jestli co dostaneme pro něj a jestli dokážel Thomsonův model vysvětlit to, co pozorujeme v tom Rutherfordově experimentu. Takže ten Thomsonův model říká, že máme kladně nabitý oblak s poloměrem toho atomu. Ta intenzita elektrického pole uvnitř toho atomu, teda takhle, tady je uvnitř a tady je vně, takže začneme teda s vně. A v tomhle případě pro ten poloměr, který je větší, než je ten poloměr toho atomu, tak dostáváme ten klasický Coulombův zákon, kde teda klesá ta intenzita nepřímo úměrně kvadrátu té vzdálenosti těch dvou, čili můžeme to popsat jako dva bodové elektrické náboje. Jo? Čili ten vliv, to elektrické pole toho Thomsonova atomu, ten kladný náboj, můžeme popsat pomocí vně teda toho atomu, můžeme popsat jako bodový náboj. To je tady, tahle ta červená část, kde to je nepřímá úměra na R na druhou. Jak to je uvnitř? Uvnitř, jestliže máme teda homogenně nabitou kouli, tak je teda to, ta intenzita toho elektrického pole 1/4π epsilon 0 krát Q a teď je to dáno teda lineárně s tím poloměrem a lomeno R na třetí teda toho poloměru. Takže dostaneme tady toto a v tomto místě ty hodnoty musí být stejný. A je to taky místo, kde jsou maximální. Jo? Čili pro ten poloměr toho atomu, tak dostáváme maximální intenzitu toho elektrického pole. Jo? Čili dostáváme i maximální sílu, která působí na ten náboj a ta síla je dána tím nábojem té alfa částice, který je teda dvojnásobkem náboje elektronu, takže vynásobíme tu intenzitu elektrického pole, kterou tady máme a berme tu maximální hodnotu, která je na tom poloměru, tak dostaneme vynásobením teda tím náboje a dostaneme teda tady tuhle hodnotu.
Jo? Jinak, když se na tohle to podíváte, tak když je to RA, tak dostaneme Q lomeno RA na druhou. Když je to RA, taky máme Q lomeno RA na druhou, čili to je to, co je tady zobrazeno, že to je stejný. Jo? Ta síla teda velice rychle klesá v obou směrech, takže prostě ta intenzita toho elektrického pole jako takhle silná působí jenom velice krátce na tu částici při tom jejím průletu okolo toho terče. Okolo toho. Takže když stačí, že v podstatě si vezmeme, že tahle ta síla působí po dráze, která je dvojnásobkem poloměru toho atomu, a tohle to úplně stačí na ten popis. A jak jsem říkal, my hledáme tu maximální hodnotu, proto jsme vybrali maximální hodnotu té intenzity, maximální hodnotu té síly a řekněme, bereme dobu, která je relativně hodně dlouhá, takže nejspíš jako takhle velká síla bude působit daleko kratší dobu, ale my hledáme nějaké maximum, čili děláme to velice konzervativní odhad. Jo? Čili proto bereme tady ten dvojnásobek toho poloměru atomu. Teď ten čas, po který působí ta síla, tak spočteme jako podíl té dráhy a rychlosti, takže to je dvojnásobek teda toho poloměru a děleno rychlostí té částice alfa. A teď výsledná změna hybnosti té částice je rovná tomu udělenému příčnému impulzu. No a ta je dána jako tou maximální silou, kterou působí teda po ten maximální čas, čili to je ten celkový udělený impuls a budeme předpokládat, že je v jednom směru, čili ta změna té hybnosti, ta maximální možná změna té hybnosti je dána tady tímhle tím. Takže dosadíme za tu sílu, dosadíme za ten čas delta T, čili tady je to 2RA, tady to bylo RA na druhou, takže se to pokrátilo. Dvojka, dvakrát dvě je 4, takže máme tady tuhle tu hodnotu. A teď se podíváme, jak to vypadá pro ten maximální úhel. A zase použijeme úplně stejné představy, že budeme brát, že prostě veškerý ta změna té hybnosti byla v tom příčném směru. Jo? Což není pravda, ono to nebylo v příčném směru, ono to bude nějak nakloněný, ale jako pak podle toho náklonu ta změna bude menší, ten úhel bude menší. Čili my najdeme jako ten maximální úhel a když bude malý, tak můžeme říct, že jako ty úhly jsou určitě všechny malé. Takže dobře, tady máme teda tu změnu té hybnosti, tady máme tu původní hybnost, dostaneme tangens theta a teď jsme spočítali tady a dosadili jsme za tu původní hybnost M alfa V0. Tady jsme měli V0, takže tu máme teď V0 na druhou. No a teď můžeme dosadit za ty příslušné hodnoty. Takže RA je 10 na minus desátou, V0 je, když si to spočítáme pro ty hodnoty okolo 5 megaelektron voltů pro tu alfa částici a spočítáme si tu rychlost, tak dostaneme tady tu rychlost, kterou máme. Za náboj zlata je 79. No a když teda dosadíme ty hodnoty tady do téhle z té rovnice, tak dostaneme, že to je ten tangens theta, který tady máme, je menší nebo roven 2,7 krát 10 na minus čtvrtou. Čili zhruba zase něco přes tu jednu setinu stupně a to znamená, že to jsou jen velmi malé úhly. Čili v tom Thomsově modelu nejen rozptyly na elektronech, ale i ty rozptyly na tom bujonu nebo na té hmotě
která by vyplňovala pozitivně kladně nabité hmotě, která vyplňuje celý ten rozměr toho atomu, tak by ten rozptyl byl takhle malý. Jo? Čili v tomhle případě je vidět, že ten Thomsonův model nemůže vysvětlit ty rozptyly do velkých úhlů. Jo? A teď by mohl vzniknout dotaz, no jo, ale tak jako teď to jádro, jako můžeme popsat také jako kuličku nějakou spojitou. A jako opravdu ta změna toho rozměru vede k nějakým dramatickým kvalitativním změnám, ta změna kvantity, čili rozměru toho atomu na to atomové jádro. Tak se na to koukneme, jak by to bylo. Tam dochází k jediné změně. Ten poloměr toho atomu se změní na poloměr jádra. To je 10 na minus 14 metrů. To je o 4 řády rozdíl oproti tomu poloměru toho atomu. Jo? Čili 4 řády. Takže tohleto v tomhletom případě bude o 4 řády větší. Čili my ten tangens theta dostaneme místo 2,7 x 10 na minus čtvrtou 2,7. No a to už je, může být jako úhel až 70 stupňů. A teď je třeba říct, že pro ten malý, my jsme tam měli hrozně moc zjednodušení. Jo? Ať už při popisu těch elektrických sil, toho, a to, když změníme ten rozměr takhle dramaticky, tak to nefunguje tak jednoduše, protože tady máme najednou velké úhly, čili správně nám to říká, že můžeme dosáhnout i velmi velkých úhlů. Jenom nelze to brát, jako že nám to říká, že by to byla limita těch 70 stupňů. Prostě v tomhle případě toho Rutherfordova modelu dostaneme velmi velký úhly, a pro přesný popis toho, jaké ty úhly budou, tak nemůžeme popsat, vzít tohleto zjednodušení. Čili můžou být i velmi velké úhly rozptylu, čili ta kvalitativní změna od toho, že tady jsou možné jenom malinké úhly a tady už jsou možné opravdu velké úhly, tak k ní dochází. Tou kvantitativní změnou, že to zmenšíme teda to jádro a zmenšíme ten objekt, který jsme takhle popisovali. Jo? Takže v tomhle případě je vidět, že ten Thomsonův model to nevysvětlí, Rutherfordův to vysvětlí velice dobře. Teď jsem řekl, že Thomsonův model to nevysvětlí. Ještě je jedna možnost, která by mohla nějakým způsobem jako i pomocí Thomsonova modelu vysvětlit teda ty velké úhly. Ta folie toho zlata totiž to není jedna vrstva atomu. To je, ona i když je tenká, tak těch atomových vrstev je tam hodně. Čili předpokládejme takové zjednodušení zase. My hledáme ty možnosti nějaké dosažení maximálního úhlu. Jestliže dosáhneme, ten maximální úhel bude pořád malinký, tak jsme vyloučili tu možnost dosažení velkých úhlů. Jo? Čili my budeme dávat předpoklady hodně konzervativní v tom směru, abychom dostávali spíše větší úhly, než by bylo mohlo být dosaženo. Takže my provedeme myšlenkový experiment, kde si řekneme, ano, platí Thomsonův model. Ten rozptyl na elektronu nebo na kladně nabitém oblaku bude ten, který bude odpovídat té maximální možné hodnotě, což je ta, řekněme, jedna setina stupně. Rozptyl bude probíhat na každé atomové vrstvě. To je absolutně nerealistické. Ale prostě je to ta maximalizace, čili maximálně, čili dostaneme 10 na čtvrtou rozptylu. Střední hodnota velikosti té jedné odchylky, jak už jsem říkal,
tak bude ta jedna setina stupně a buď to bude ten elektron, nebo ten kladně nabitý oblak. Zhruba. Tam je třeba říct, že to, co my potřebujeme popsat, tak je, jaká bude taková ta disperze, čili odchylka, do kterých se dostanou některé ty alfa částice. Protože střední hodnota tohohle z toho rozptylu bude pořád jako nula. To bude svazek, který se bude rozšiřovat, jo, bude tam ta disperze, ale jako ten střed toho svazku bude zůstávat stejný a ten bude v té nule. Jo, to je dáno tím, že vlastně vy máte nezávisle, když se to podíváte na to v tom dvourozměrné projekci, tak je stejná pravděpodobnost, že se to rozptýlí nahoru a že se to rozptýlí dolů. Takže vlastně ty částice se postupně budou dostávat do toho směru toho svazku, ale jako ten, jak ve směru nahoru, tak ve směru dolů, ale ten střed bude zůstávat ve stejném místě. Čili ta střední hodnota celkové velikosti odchylky po n rozptylech tak by byla jako nula, takže my musíme vycházet z toho z kvadrátu. Jo, čili jak to bude vypadat. A v tomhle případě platí, že ta střední hodnota těch kvadrátů tak je odmocněna z n krát střední hodnota toho příslušného rozptylu. Jo, čili tohle stokrát toto. Tady je jenom ukázáno, jak se odvodí teda to, že to je opravdu tahle ta hodnota, to bych teď neřešil. A jenom teď se podíváme, jako jak to vypadá pro nás. Takže když si dosadíme, tak budeme mít těch zmíněných 10 na čtvrtou atomových vrstev a ta střední odchylka bude jedna setina stupně. N bude 10 na čtvrtou, odmocnina z N je 100, čili střední hodnota velikosti té odchylky, jak se to bude rozplýdat při tom mnohonásobném rozptylu, tom experimentu, tak vychází okolo jednoho stupně. Ono to dokonce jako trošku vychází, ale nic nám to neříká o tom, jestli a kolik může být těch částic rozptýlených do velkých úhlů. Tam v tom experimentu se určité velmi malé procento těch alfa částic, jedna na každých 8000, tak se rozptylovalo o úhel větší než 90 stupňů. Takže se podíváme na pravděpodobnost, že můžeme dostat tenhle ten velký úhel. Že se při tom mnohonásobném rozptylu objeví ta velikost odchylky, která je takhle velká. Takže nejdříve se podívejme na to, když by všechny ty rozptyly byly jenom v tom jednom směru, jenom nahoru. Jo? Ta pravděpodobnost je stejná, že se to rozptýlí dolů i nahoru, takže každý ten rozptyl má pravděpodobnost jednu polovinu, 50%, že se rozptýlí v tom správném směru. A každý následující, zase jsou to nezávislé pravděpodobnosti, každý ten rozptyl je nezávislý, takže ta konečná pravděpodobnost, že nějaká částice se bude mít všechny rozptyly z nějakých n v tom jednom směru, tak je dána jedna polovina na n. Čili když by byl každý rozptyl jako do toho jednoho směru, tak to je jedna polovina na 10 000. No a když to přepočítáte, tak to je teda extrémně malá pravděpodobnost. Pochopitelně ten jako korektní vztah jako je trošku komplikovanější a ten dokonce ale vychází ještě, že ta pravděpodobnost jako toho, že se to rozptýlí, teda že to bude všechno v tom jednom směru a dostane se to přes těch 90
90 stupňů, tak vychází ještě menší, ale v každém případě je to o strašně moc řádů menší pravděpodobnost, než je ta, která byla pozorována v tom Rutherfordově experimentu. Takže tohle to jenom ukazuje, že ten rozptyl v tom Rutherfordově experimentu jako nemohl být jako dán tím Thomsonovým atomem, nebo při platnosti Thomsonova modelu atomu, tak nemohl být docílen ani tím, že na té folii nebo v té folii docházelo k mnohonásobnému rozptylu. Takže tohle to by vyřešilo nebo nám ukázalo, že Thomsonův model atomu je opravdu špatně a že Rutherford proto musel přijít a přišel s tím novým modelem toho atomu. Teď na závěr toho dnešního povídání, tak si ještě řekneme, jak to vypadá teda s přesným odvozením toho Rutherfordova vzorce pro rozptyl. Zase bude to, řekněme, přesné odvození za určitých zjednodušujících předpokladů. Takže my budeme předpokládat, že ta částice alfa i atomové jádro jsou teda hmotné body a bodové náboje. Mezi částicí a jádrem, že působí pouze ta elektrická síla, čili to je jako v pořádku, protože my jsme říkali, že ta alfa částice má určitou energii, okolo těch 5 MeV, a to je energie, která nestačí k tomu, aby to, ta částice pronikla do takové blízkosti jádra, aby pocítila tu silnou jadernou sílu, která jakoby je v tom jádře, čili opravdu všecko to probíhá čistě za účasti té elektromagnetické interakce. Jo? A započítá se teda ta dynamika tohoto z toho procesu. A potom taky budeme předpokládat to, co jsme předpokládali jako i v těch našich kinematických úvahách, že to jádro je ve srovnání s tou částicí natolik masivní, že ten rozptyl se podobá tomu, jako kdyby se to rozptýlilo na nějakým nekonečně těžkým jádře, čili že ta kinetická energie předaná na to jádro je zanedbatelná, čili to jádro se nebude pohybovat při potom rozptylu. Ta působící síla, tak ta je pro ty nabité částice jako popsána tím coulombovským potenciálem. A když budeme mít dvě nabité částice, tak ty působí takovou silou, že dává přírůstek té potenciální energii daný tady, čili čistě vynásobením tím nábojem té nalétávající částice. V našem případě to bude teda náboj 2. Ta coulombovská síla je konzervativní, čili platí, že síla je gradientem té potenciální energie, kterou jsme tady dali, a je to centrální síla. Ta velikost té coulombovské síly je tady dána tímhle s tím vsahem, jako můžeme to dostat tady z tohohle, z toho, pomocí toho gradientu, a působí ve směru spojnic těch částic. Ten samotný pohyb potom vede k tomu, že ta elektrostatická síla je úměrná 1/r2 a ta dráha těch částic tvoří vlastně hyperbolu s jádrem ve vnějším ohnisku. To je za těch předpokladů, že ta energie je taková, že není zachycena ta částice tím jádrem a nezačne obíhat okolo ní, či něco jako elektrony, jako uvnitř pochopitelně se nepohybují po hyperbole, ale tady tahle ta částice má dostatečnou energii na to, aby ta její dráha byla tou hyperbolou. My si definujeme parametry, které nám umožní tu kinematiku popsat, takže využijeme teda parametr srážky, či to bude jedna veličina, kterou budeme popisovat. A ten parametr srážky, to je vzdálenost, nejbližší vzdálenost, na kterou by se ta příslušná částice alfa přiblížila, kdyby nebyla elektricky nabitá, čili kdyby nepůsobila ta síla, jo? Čili to je tady tohle. Tohle je parametr srážky, srážkový parametr.
A druhou veličinu budeme hledat vztah mezi těmi dvěma veličinami, tak je úhel mezi asymptotickými směry příletu, čili to je tenhle ten mezi tímhletím směrem a mezi tímhletím směrem, kterým odlétá ta alfa částice. Čili mezi směrem, kterým přilétá a kterým odlétá, čili tenhle ten úhel. Tak. A budeme hledat teda vztah mezi tím srážkovým parametrem a tím příslušným úhlem theta. Jo? Tak. Jádro udělí částici alfa nějaký impuls, který změní její hybnost nějaké počáteční hodnoty na nějakou konečnou hodnotu. Jo? Čili tohle to je počáteční hodnota hybnosti, tohle to je konečná hodnota hybnosti té alfa částice. Jo? Čili tady máme nějaký to delta P a musí to být teda vektory, protože jak si za chvíli ukážeme, tak velikost té hybnosti před a po je stejná, což je dáno to tím naším předpokladem, že to máme to jádro zlata máme velice těžké a nebude se přenášet kinetická energie z toho projektilu na ten terč. Takže se podíváme, jako ta změna té hybnosti je dána tím příslušným impulzem. Z předpokladu o té nehybnosti částice, jak už jsem se zmínil, tak platí, že ta původní hybnost je stejná jako hybnost po rozptylu, čili tady tohle z toho, co jsme používali při té diskuzi té čisté kinematiky bez započtení té dynamiky. Když se podíváme, jak vypadá teda ta situace s těmi vektory, tady máme teda tu původní hybnost, tady máme ten vektor té hybnosti alfa částice po rozptylu, tady máme tu změnu té hybnosti, jo. Tady, když tak máme pravý úhel, jo. A tohle co máme teda, tohle to dělí vlastně, že jo, ty uhlopříčky se dělí na polovinu, takže tady tohle to je teta půl. A můžeme teda v tomhle tom případě spočítat to jednu polovinu toho delta P, jako tohle to je sinus teta půl, ku, jestliže vezmeme tady tuhle tu M, tu původní můžeme vzít, protože ta je stejná jako po rozptylu, takže dostaneme tu velikost, původní velikost té hybnosti krát sinus teta půl je jedna polovina té změny hybnosti. Upravíme, vyjádříme si z tohoto delta P, to máme tady, a tu velikost a dostaneme tuhle tu velikost změny hybnosti dostaneme tady pomocí tohohle z toho vztahu. Zároveň ten impuls ve stejném směru je ten konečný impuls, tak konečný předaný impuls, je ve stejném směru jako změna hybnosti, čili ty komponenty toho impulzu, ty komponenty té rychlosti, které nejsou v tom příslušném směru, tak se kompenzují. Takže v tomhle tom případě nám stačí vzít tu složku, která je do toho směru té změny hybnosti a tu můžeme spočítat pomocí toho úhlu, okamžitého úhlu mezi tou silou a tou celkovou změnou hybnosti. Jo, čili tady tenhle ten úhel. Takže použijeme tady tenhle ten vztah pro popis tady toho impulzu, předaného impulzu. Tak. Takže teď uděláme tu věc, že dosadíme tady tyhle ty dva vztahy do tohohle z toho vztahu, čili čistě jsme vyjádřili tu změnu hybnosti a ten příslušný impuls. Takže to máme tady. A teď přejdeme od těch integračních konstant, které jsou spojeny s časem,
Tak přejdeme k těm integračním proměnným, která je spojená teda s tím úhlem. Takže tady potom máme ty hraniční hodnoty toho úhlu a zároveň tady dosadíme, teda abychom přešli k těm úhlovým, od těch časových těm úhlovým veličinám. To d fi ku d theta, tak je úhlová rychlost té částice. A když máme teda to elektrostatické působení, tak v tomhle tom případě nepůsobí žádný silový moment a ten moment hybnosti se nemění. A jaká je hodnota počáteční? A tím, že se nemění, tak v průběhu celého toho rozptylu. No, to je dáno tady, si na to podíváme. Ta rychlost je v tomhletom směru, na začátku v tom nekonečnu, čili úplně na počátku. A je kolmá teda k tomu srážkovému parametru. A když je kolmá, tak ten moment hybnosti, tak ten je dán tady tou hybností krát ten srážkový parametr. Čili je to hybnost na počátku krát ten srážkový parametr. No a teď ta úhlová frekvence tak je spojená s tím momentem hybnosti přes tenhle ten vztah. No a musí to být konstantní a musí to mít teda nakonec tuhle tu velikost. Jo? Čili my dostaneme z toho to, co potřebujeme sem, čili to dt ku d phi. Jo? Čili jenom to tady upravíme. To m alfa se pokrátilo, zůstalo nám tady jenom to V0B a R na druhou. A my chceme ne D fi ku DT, ale chceme DT ku D fi, takže to máme R na druhou lomeno V0B. Jo? Takže můžeme tady dosadit, jo? A dostaneme teda to vyjádření toho vztahu tady. Můžeme dosadit za tu elektrostatickou sílu. Jo? Čili tohle to je... Tady jsme dosadili za náboj alfa částice dvojku, dva náboje elektronu, no a jinak to máme klasický vztah, Coulombův vztah. Teď, když chceme ty spočítat ty věci, tak tohle z toho není závislé na úhlu. Čili můžeme to vytknout, dosadíme a vytkneme. A zároveň provedeme tuhle tu integraci. Když se na to podíváme, tak integrace kosinus fi je sinus fi. Dáme ty krajní hodnoty, dostaneme tady tenhle ten výsledek a tady to upravíme, protože 90 stupňů minus theta půl a z toho sinus je kosinus toho theta půl. Jo, čili dostaneme tady tuhle tu hodnotu. No a můžeme to dosadit sem, no a tohle to můžeme dosadit sem. Jo? Takže dostaneme, že tady tahle hodnota, tohle se rovná tady tahle hodnota, tady. A teď, když se na to podíváme, tak kosinus teta půl lomeno sinus teta půl, tak je kotangens. A či můžeme vyjádřit teda tu kotangentu a přeřadit teda ty ostatní na druhou stranu, čili tady to bude 1 lomeno z e na druhou, tady bude 2m alfa a tady z toho pi epsilon 0 m alfa v 0 b, v 0 na druhou b. No a dostaneme tedy m alfa lomeno v 0 na druhou je kinetická energie té alfa částice, tady jedna polovina, čili když chceme tady dát jednu polovinu, tak ještě musíme tu dvojku dát tady, takže máme tu čtyřku. Takže dostáváme vztah mezi úhlem rozptylu srážkovým parametrem pro danou kinetickou energii té částice. A co to ukazuje? Ukazuje tu jednu věc. Jestliže nám srážkový parametr poroste, bude se nám zvětšovat kotangenta
A bude se nám zmenšovat úhel. Jestliže se zvětšuje kotangenta, tak úhel se zmenšuje. To je to, co bychom očekávali. Čím je větší ten srážkový parametr, tím bude menší úhel toho rozptylu. Takže to není nic neočekávaného, ale je to věc, která, řekněme, nám ukazuje, že ten výsledek odpovídá tomu, co bychom dopředu jako předpokládali. Takže ale máme ten vztah mezi tím úhlem, rozptylovým úhlem a tím srážkovým parametrem, čili když bychom dokázali říct, jaký bude srážkový parametr, tak budeme vědět, do jakého úhlu se ta částice s danou energií, alfa částice s danou energií rozptýlila a budeme se moci spočítat i jaký, protože ten srážkový parametr je dán pravděpodobností, má, každý srážkový parametr má určitou pravděpodobnost, takže můžeme dokonce něco říct i u té pravděpodobnosti, něco říct o té pravděpodobnosti, s jakou se do těch velkých úhlů bude rozptylovat. No ale teď jsem narazil na jednu věc. Tu pravděpodobnost té reakce, tu můžeme velice dobře měřit. My můžeme zjišťovat, jaká je pravděpodobnost, na to dělal ten Rutherford, jaká je pravděpodobnost, že se to rozptýlí do toho příslušného. Ten srážkový parametr měřit nedokážeme. Tady máme vztah jako toho srážkového parametru a úhlu, takže nemůžeme to zjistit experimentálně. Čili my si v příště ukážeme, v příští přednášce si ukážeme, jak je vztah mezi tím srážkovým parametrem a pravděpodobností té reakce, která, čili budeme hledat nějakou veličinu, která nám popíše tu pravděpodobnost, abychom mohli mít něco, co nám umožňuje srovnání s experimentem. No a tou novou veličinou, která nám bude oceňovat tu pravděpodobnost toho rozptylu do příslušného úhlu, tak bude účinný průřez, ale to až teda v příští přednášce. Takže ještě bychom si řekli krátké shrnutí k těm zákonům zachování úplně nakonec. Takže my jsme si řekli, že ty kinematické, ta kinematika je vyplývá z toho zákona zachování energie hybnosti, protože ty nám způsobují, že některé ty kinematické veličiny, ty kinematické proměny nejsou nezávislé a můžeme teda při znalosti některé z nich spočítat i některé další. Ty zákony zachování jsou zákony zachování energie a hybnosti. A u toho zákona zachování celkové energie platí, že suma energií jednotlivých částic v tom systému před reakcí je stejná jako suma energií všech částic po reakci. Můžeme rozdělit tu relativistické, na základě relativistické fyziky, můžeme rozdělit tu celkovou energii na klidovou energii a na kinetickou energii. Čili součet sum klidové energie a kinetické energie pro všechny částice před reakcí je stejný jako stejná suma klidové a kinetické energie pro všechny částice po reakci. Tohle to jsou lineární veličiny, takže můžeme je odděli, rozdělit a můžeme nejdřív sečíst ty klidové energie a potom můžeme sečíst kinetické energie. Takže i tenhle ten součet pochopitelně se musí rovnat tomu součtu po reakci, čili celková klidová energie plus celková kinetická energie před reakcí se musí rovnat celkové klidové energii a celkové kinetické energii po reakci. Já to mám tady, to je po reakci a to je před reakcí, ale ono to je, jestli to napíšem, co napíšem nalevo a napravo, tak není tak důležité. Pokud se podíváme, tohleto je relativistický případ a to je obecný případ, to platí vždycky. V
případě, že máme nerelativistické přiblížení, to znamená, že ty klidové energie všech těch částic jsou mnohem, mnohem větší, nebo objektu jsou mnohem, mnohem větší než kinetické energie, tak jednak můžeme kinetickou energii spočítat jako P na druhou lomeno 2m0. Jo, čili. A druhá věc je, že vlastně my ty kinetické energie tady prostě jsou zanedbatelné a my je nevidíme. V tomhle tom případě a změny kinetických energií nepozorujeme na změnách klidových energií. Jo, čili hmotnosti se nám v tomhle tom případě nemění a v případě toho nerelativistického přiblížení platí ten zákon zachování hmotnosti, který používáme v té klasické fyzice. Jo? Takže pro nerelativistické přiblížení platí zákon zachování hmotnosti. Jo? Zároveň pro pružný rozpil platí zákon zachování kinetické energie, takže to je to, co jsme používali při popisu třeba toho rozptylu. No a platí teda, že suma těch kinetických energií před reakcí se rovná sumě kinetických energií po reakci. Pokud máme teda ultrarelativistické přiblížení, tak v tomhle tom případě ta klidová energie je mnohem, mnohem menší, je zanedbatelná oproti kinetické energii. A celková energie je kinetická energie a když si připomenete, že celková energie je klidová, teda kvadrát celkové energie je kvadrát klidové energie plus P na druhou C na druhou a klidovou energii můžeme zanedbat, tak dostaneme to, co jsme si říkali u té nerelativistické limity, že celková energie je rovna kinetické energii a to je lineární funkci hybnosti. No a když se podíváme teda na ta rovnost celkových energií, tak to znamená rovnost kinetických energií a znamená to, že suma součinu jako, nebo suma velikostí hybností před reakcí se rovná sumě velikostí hybností po reakci. Jo. Takže v tomhle případě dostáváme jako tenhle ten vztah. No a teďkom tohle to mě byl zákon zachování energie. Zákon zachování celkové hybnosti potom je, že suma vektorů hybností před reakcí se musí rovnat sumě vektorů hybností po reakci. Já zdůrazňuji ty vektory, protože tady vidíte, že pro to ultrarelativistické přiblížení tady máme v podstatě vizuálně velice podobný vztah, ale to, co tady chybí a co je důležité, ten rozdíl je, že tady máme velikosti těch hybností a tady máme teda ty vektory hybnosti. Čili tady je vektorový součet a tady je součet velikostí. Zároveň jako z toho trošku už dopředu je vidět to, že u těch ultrarelativistických přiblížení něco vyplývá tady z toho vztahu, vyplývá i proto, pro ty úhly, které budou mít ty vektory těch hybností. Ale k tomu se dostaneme až za chvíli. Tady, když tak pro pružný rozptyl, který máme, tak dostaneme v situaci, že budeme mít teda to, co jsme sledovali třeba při rozptylu té alfa částice, takže máme teda nalétávající částici terčík v klidu, rozptýlenou částici s tím úhlem rozptylu a odraženou terčovou částici s tím úhlem odrazu. Pokud se podíváme, co dostaneme ze zákona zachování hybnosti, tak ta příčné složky, ta je na začátku nulová, to je dáno výběrem té souřadné soustavy, kterou jsme si zvolili, protože jsme si osu x zvolili ve směru pohybu té částice. Ta podélná složka, těch hybností, těch částic, toho terča projektilu po reakci musí být stejná, jako je ta hybnost toho projektilu před reakcí, či podélné složky. A
z těchto těch vztahů, když se podíváme na to, tak dostaneme tenhle ten vztah, jinak to dostaneme třeba z použití kosinové věty tady z tohohle, z těch trojuhelníků, co tu dostaneme, můžeme to dostat i tady z toho, že si vezmeme teda ty hybnosti a tady vezmeme teda tu hybnost toho terčíku po odrazu a tady máme teda hybnosti toho projektilu před a po reakci. Když uděláme ten kvadrát, tady budeme mít kvadrát, čili tohle to budou velikosti, tohle to je taky velikost. Tady budeme mít ten skalární součin, čili dostaneme přesně to, co máme tady, co jsme dostali tímhle tím způsobem jako z těch trojuhelníků nebo případně z těch rovnic. No a proč jsme vyjadřovali dávali pryč ten úhel toho odrazu, protože většinou je to tak, že to terčíkové jádro se pohltí v tom terči a my pozorujeme tu rozptýlenou částici, tak jak to bylo u toho alfa rozptylu v Rutherfordově rozptylu. Pokud se podíváme, jak je to pro kinetickou energii, tak tam musíme říct, jestli chceme relativistické vztahy, nerelativistické, anebo jak to chceme řešit, nebo ne jak to chceme, ale jaké jsou podmínky, jako jaký energie tam máme kinetické. Takže podívejme se nejdříve na nerelativistické přiblížení, čili ze zákona zachování energie platí, že ta kinetická energie jako toho projektilu se pak rozdělí na kinetickou energii toho odraženého projektilu, teda rozptýleného projektilu a odraženého terčíku. A tyhle ty dvě rovnice můžeme využít pro odstranění, čili tady jsme odstranili vlastně tím, že si vyjádříme tu hybnost toho odraženého terče, takže se jí zbavíme a dostaneme teda rovnici, která nám ukazuje, jaký je vztah mezi teda tou energií té rozptýlené částice nebo hybností nebo energií té rozptýlené částice po rozptylu a kosinu toho úhlu, do kterého byla rozptýlená. Jo? Takže můžeme z té kvadratické rovnice dostaneme ten výsledek a my řadu takových příkladů budeme počítat. Pokud se podíváme na ultrarelativistické přiblížení, tak v tomhle případě ten zákon zachování energie jako nám dá to, co jsme tam měli, že v podstatě ta velikost hybnosti před rozptylem je daná součtem velikosti hybnosti před a po rozptylu. To je čistě z toho vztahu, že ta celková energie je stejná jako kinetická energie a že je to vlastně to P po C. Jo? Takže když my z toho uděláme kvadrát, tak dostaneme toto. A teď se podíváme, jak je to, protože ta hybnost, tenhle ten vztah pro hybnost, ten je obecný. To není relativistické, nerelativistické, podobně ultrarelativistické, to je prostě obecné. A vidíme, že ten vztah je úplně stejný. Jediný rozdíl je tady, že tady je ten kosinus teta a tady ten kosinus teta není, tady je jednička. Kosinus teta je jednička pro úhel nula. To znamená, že to ultrarelativistické přiblížení je takové, které vede k tomu, že při tom rozptylu částice na pevném terči, tak vlastně ten rozptyl, ta energie a ta rychlost v tom dopředném směru je taková, že prostě žádný přenos hybnosti a tak nevede k tomu, aby se ta částice odchýlila do velkých úhlů. Čili prostě tady to vede k tomu, že všechny ty částice při tom pružném rozptylu jdou do těch dopředných úhlů, které jsou blízko toho úhlu. Čili ten úhel je jako nula. A
nebo blízké nule. A to je hrozně důležité, když se dělají ty vysokoenergetické experimenty, při kterých využíváme pevný terč a nalétávající částici, která má velmi vysoké kinetické energie oproti klidovým, čili ty, které se blíží, řekněme, těm ultrarelativistickým limitám, tak v tomhle případě všechny ty vznikající částice letí dopředu a vy musíte, v tomhle případě se potom ty detektory staví do toho dopředu a tím, že to je jako jenom do velmi úzkého kužele, tak ta hustota těch částic je velmi vysoká, takže ty detekční sestavy musí mít velice vysokou granularitu a jako je docela velký problém jako se s tímhle s tím vypořádat. Jo? A když je to opravdu ultrarelativistické, tak už to je obrovský, obrovský problém. A to je i ten důvod, jako jeden z dalších důvodů, proč třeba v tom CERNu se využívá to LHC a ty urychlovače, které prostě fungují jako srážeče, čili urychlují svazky proti sobě a my to pozorujeme v té těžišťové soustavě, kde to jde do všech úhlů a ne, teda v tom, není to na ten pevný terč, kdy pro těch vysoké energie, pro ty ultrarelativistické limity dostáváme ty úhly velice blízké nule a v podstatě je to předního kuša. Takže já myslím, že tohle už je pro dnešek všechno. Příště budeme pokračovat té kinematice. Možná bych poprosil, když tak se koukněte, jukněte na to, jestli se ty odkazy, které jsem vám poslal, jestli fungujou, jestli se na ně dostanete a případně si rozmyslete nějaké dotazy pro příště a můžeme se o tom pobavit. A děkuji vám za pozornost a těším se příští týden.